Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Češi a sudetští Němci neumějí ke své trpké minulosti přistoupit s odstupem. Dopřávají sluchu radikálům, kteří šermují svoji historickou pravdou a tím jenom jitří staré rány. V pozadí je přitom cítit na české straně strach a na sudetoněmecké touhu po majetku. Autorem těchto slov je Václav Žák, šéfredaktor časopisu Listy, signatář Charty 77, který po listopadu 1989 působil v Občanském fóru, Občanském hnutí a byl místopředsedou České národní rady. Tomáš Pecina je jedním ze tří hlavních protagonistů sudetoněmeckého krajanského sdružení v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, dosud marně žádajícího o registraci na ministerstvu vnitra České republiky z důvodu podezření z úmyslu porušování ústavy a zákonů České republiky. Pánové budou diskutovat o vývoji česko-německých vztahů hlavně po roce 1989. Já dám prostor panu Pecinovi. No, tak o čem budeme hovořit? Tak měli bychom hovořit podle přání zadavatele o sudetoněmeckém otázce. A je na vás, abyste si zvolil časový rámec, jakým chcete projednávat. Já bych se přimlouval za to, abychom se bavili o vývoji po roce 89, ale vy to asi budete chtít pojednat šířeji. Já se velmi obávám, že žádný časový rámec pro tuhletu otázku nebude dostatečně široký. Protože ať si dáme kterékoliv počáteční datum, pokud snad nepůjde o datum příchodu německých kmenů na území dnešní České republiky, tak se vždycky dostaneme k problému, že určitá událost měla své předudálosti a že nic není tak jednoduché, abychom mohli říct, tento problém začal tehdy a tehdy. No tak si nedovedu představit, jak budeme zakončovat ta témata. Zkusme to. Tak prosím. Pane Žáku, proč si myslíte, že se nemohlo v případě České republiky, respektive tehdejšího ještě Československa, stát to, co se podařilo například Slovincům? Slovenci díky svým úzkým vztahům k Itálii, geografickým i historickým, se dokázali s transformací vypořádat ze všech postkomunistických zemí zřejmě nejlepším způsobem. A když se vás zeptám, kdo je slovenský prezident, tak to nebudete vědět. Stejně jako to nebude vědět 99% našich spoluobčanů. A já si myslím, že je to docela dobře, protože to znamená, že ta země funguje, že nemá žádné problémy a platí to anglické no news, good news, kde nejsou žádné zprávy, tam je to možná dobře. No tak já bych řekl, že před 4 lety bych s váma souhlasil, ale vývoj v posledních letech zasáhl i Slovinsko, to znamená i Slovinsko pustila hospodářská a politická krize, to znamená, že se mu nepovedlo vybočit z toho středoevropského rámce, který je obecný, ale asi máte pravdu, že transformaci z vlády nejlépe, a to hlavně proto, že tam nezvítězil jako mobilizační princip antikomunismus. To znamená, oni mnohem lepším způsobem pojednali ne snad vztah Itálii, ale vztah svojí vlastní minulosti. A v okamžiku, pro mě je to strašně vlastně jednoduchá záležitost. Když máte systém založený na nomenklatuře, ve kterém zřízení má zkušenost úzká vrstva lidí, kteří všichni z nich jsou členy komunistické strany, tak razit transformační strategii na tom, že se tihle lidi musí vyloučit z veřejného života, je prostě absolutní nesmysl, protože z toho života taky zmizí zároveň expertíza. A to je přesně to, co se tady stalo. V případě, když by někdo onemocněl, dostal zápal slepýho střeva, tak by velmi pravděpodobně mu bylo úplně jedno, jestli ten primář, co ho bude operovat, bude bývalý komunista nebo ne. Ale rozhodně nebude chtít, aby operoval morální disident, který v životě nedržel skalpel v ruce. A já jsem přesvědčen, že česká transformace, která spočívala v tom, že bylo třeba nějakým způsobem získávat podporu veřejnosti a se opřela o antikomunismus, byla jako základním neštěstím, protože mnohem víc než mravní zkaženost národa nebo jakýkoliv atributy, který
Češi dostávají tu a tam, tak nad tím vším vede diletantismus. Já bych i souhlasil, ale my tady chceme debatovat o problému, který je mezi Němci a Čechy. A já osobně jsem přesvědčen, že vztah k Německu, který formoval dějiny tohoto národa do značné míry, tak se projevil i po tom roce 89. A jestliže Slovinci opravdu neměli tyto resentimenty, tak se to muselo projevit i na tom, že jejich transformace byla daleko hladší. Proč je ten resentiment tak silný? Proč se nepodařilo prosadit to, co měla Charta 77 ve svých ideových představách, to znamená řešení otázky sudetských Němců zhruba v těch intencích, jak naznačil ve své omluvě Václav Havel. Proč to nešlo? Já bych s tím neúplně souhlasil, co říkáte. Tak zaprvé Václav Havel se neomluvil, že? To je jedna z iluzí, která se velmi udržuje. Václav Havel napsal, když dostal cenu frankfurtských knihkupců, tak napsal dopis do Frankfurtu, ve kterém byl odstavec, že považuje vyhnání za hluboce nemorální čin, který poškodil v posledku víc Čechy než ty Němce. A tenhle odstavec jeho dopisu přečetl německý prezident Weizsäcker v rámci vánoční řeči a z toho začal se odvíjet představa, že se Havel vlastně omluvil za ten odsun. On to udělal asi o 3 měsíce později jako v rámci jako takové poznámky nebo návštěvy, kterou tenkrát dělal v Německu jako další návštěvy. Ale já si prostě nemyslím, že vztah k Německu měl nějakou dominantní roli v české transformaci. V české transformaci měly dominantní roli jiné prvky. Já bych nehovořil snad o tom, že měl úplně určující klíčový význam. Ale já se domnívám, že to byla možnost, která tady existovala a kterou Československo a později Česká republika nevyužila. To znamená nějakým způsobem navázat na ty vztahy k Německu a nějakým způsobem se nechat tím Německem uvést zpět do toho evropského kontextu, ze kterého byla tahle země v roce 45 vytržena. Upřímně řečeno, já si nedovedu představit, jak si to představujete. Vztahy mezi Čechy a Němci měly v různých dobách různé kvality. Někdy byly konfrontační, někdy nebyly konfrontační, ale prostě, že by se dalo říct, že se v roce 89 bude navazovat na nějaké období, tak na jaké? Na protektorát? Nebo na co se mělo navazovat? To bylo asi to nejbližší, co jsme měli před sebou. Čili já si myslím, že prostě takhle se na to koukat to opravdu moc nejde. Vy hodnotíte vyhnání Němců jako pozitivní nebo jako negativní událost? Já hodnotím vyhnání Němců jako nezbytnost. Politování hodnou nezbytnost. A co by se tedy stalo v případě, že by k tomuto činu nedošlo? Obávám se, že bychom se vrátili do toho roku 1912, když Masaryk na sjezdu realistické strany prohlašoval, že samostatná Česká republika nebo Český stát je fikcí, protože by v něm byla polovina z bohatých a vzdělaných zemězrádců. Takže Masaryk před první světovou válkou si nedovedl představit, že by mohla existovat samostatný Český stát. O Československu ani nemluvme. Teprve válka změnila parametry, my jsme začali žít v tom smíšeném státě, ale to bychom se zase teďka dostávali zpátky do historie, a teda řeknu jenom velmi obecnou tezi. V okamžiku, jakmile postupuje modernizace a součástí modernizace je participace čím dál tím většího počtu lidí na politickém procesu, tím víc se zdůrazňuje národní komunikační jazyk, protože jedině v tom národním komunikačním jazyce je možné ten demokratický proces provozovat. A v tom okamžiku se taky dostávají
do konfliktu národnosti, které na tom území žijí a začínají mít naprosto přirozenou tendenci chtít mít vlastní stát, to znamená jedna politická jednotka, jeden jazyk, jedno území. Není to náhoda, všechny země, které byly smíšené, prostě prošly podobným procesem. Některé ho zvládly lépe, některé ho zvládly hůře. Ale druhá obecná poznámka. Za to, jak ten proces vypadá, v principu především odpovídá ten, kdo má moc. Čili za způsob toho, jak se vyvíjeli vztahy Čechů k Němci, z Čechů k Němcům mají primární odpovědnost zejména Němci, aspoň po celé 19. století. A to, jak se nastavila před první světovou válkou ta konfrontace Čechů s Němci, prostě jde na triko Němcům. Dneska existuje představa jakéhosi idylického vztahu, který vlastně Češi nějakým způsobem pokazili, ale to je prostě představa, která je mi doopravdy cizí. Tak já osobně jsem přesvědčen, že hovořit o tom, že to česko-německé nepřátelství bylo způsobeno Čechy nebo bylo způsobeno Němci, je velice zavádějící. Samozřejmě byl tady nějaký objektivní proces, který byl odstartován osvícenstvím a jednotlivými emancipačními hnutími, které z osvícenských myšlenek vyvírají. A tyto myšlenky zasáhly nejprve Německo, německý národ. Spíš Francii. Ale hovořím jenom o situaci na území České republiky. Čili nejprve Němce a s určitým zpožděním 20 až 50 let, podle toho, v jaké oblasti, až Čechy. A jedna z velmi důležitých věcí, na kterou já narážím, když studuji nějaké třeba historické prameny, je právě tady ten časový posun. Já jsem nedávno se dostal k knize německé monografii, která se zabývala historií českých zemí. Bylo to někdy z roku 1880. Nečetl jsem to podrobně, ale ty věci, které jsem četl, mě překvapily. Například, jak oni hodnotí upálení mistra Jana Husa. To české pojetí totiž v té době bylo opravdu takové, že Zikmund, Eliška, Ryšavá, zrádce a tak dále, čili spousta různých emocí, spála hranice na břehu Rýna, jak to znáte. A to německé pojímání této události, kde by člověk naivně očekával, že to bude jenom zrcadlový obraz tady těch emotivních nesmyslů, v té monografii, bylo to někde na úrovni, řekněme, středoškolské učebnice, nebyla to přímo prostě historická práce. Ale přesto to je prostě rozsáhlý spis a bylo zajímavé si ho projít. A tam velice uměřeně, racionálně hovoří o tom, jak Jan Hus zůstal věrný svému přesvědčení, jak obětoval život za své myšlenky, za svoji víru a hodnotí ho v podstatě jako velmi pozitivní postavu. A to mě překvapilo. A to je bohužel jedna z těch nešťastných věcí, které tak ovlivnily česko-německé vztahy, že co se dělo v německém národě, procesy, které v německém národě probíhaly v jedné době, v jednom roce, tak se v tom českém národě uskutečnili s velkým zpožděním. 20-50 let, záleží na tom, o co konkrétně šlo. Čili tady jakoby skutečně spolu hovořil starší a mladší bratr s velkým věkovým rozdílem. No ale tak, když se podíváte na Nietzscheho, jak Nietzsche kritizuje Němce, že jsou zpožděni za Francií, tak to, co teďka říkáte, tak by bylo prostě ale absolutně stejně symetrické jako proto. Prostě existuje, i na té západní Evropě existuje centrum a periferie. To, co popisujete, je prostě vztah mezi centrem a periferií. To je úplně normální. Já vám do toho skočím. Ano, máte pravdu. Samozřejmě, když budeme číst britské bulvární
plátky, tak se tam dočteme o velkém despektu, který ještě dnes Britové vůči Němcům cítí. Tam se o nich hovoří jako o Hunech například. Vy to znáte, jestli se někdy díváte do těchto tiskovin. Ale ono je to i obráceně, že jo? Když se podíváte, jak vypadal jak Sprenger, který psal Zánik západu, že jo, tak on taky psal o vztazích mezi Brity, který považoval za kupčíky, považoval je za lidi, kteří nemají žádnou mravnost, protože prostě řeší věci kompromisem a snaží se smlouvat. Zatímco oni, Němci, jsou odaný myšlence, jsou lojální, razí koncept služby a oběti. Takže prostě tyhle ty principy v té západní Evropě a ty určitý předsudky nebo respektive nálepkování národnostně, tak to funguje, v karikatuře toho najdete mnoho, ale já bych z toho nic moc neosuzoval, protože vy najdete v těch česko-německých vztazích, najdete jednak takový příklady, o kterých mluvíte, najdete tam Meissnera, který napíše oslavnou báseň o Žižkovi, ale pak se prostě musíte dívat jako na globální politické procesy. Němci měli k českému obrození velmi pozitivní vztah až do roku 1848. Po roce 1848, jakmile přestává vztah Čechů k Němcům jako tomu staršímu bratrovi a začíná proces, kdy ten bratr si chce mít jako svůj vlastní zahrádku, tak prostě ta reakce je mnohem méně příznivá a už se vlastně nepovedlo přes celý konec 19. století ten zápas se prohluboval víc a víc. Když přišly punktace, tak se v rakouském parlamentu serbali poslanci, takže jeden univerzitní profesor bodl jiného univerzitního profesora dozad nožem a císař František to komentoval, stali jsme se ostudou Evropy, pánové. Jako. Čili on ten v tom vztahu najdete samozřejmě jednotlivých případů mraka, najdete tam pochopení vzdělaných Němců vůči českým otázkám, najdete tam pochopení českých vzdělanců vůči Německu, ale jakoby to, co prostě převažuje, je zápas, konkurenční zápas, daný jakoby zápasem o politickou moc a ten nakonec tu republiku rozbil. V roce 19, respektive to soužití, poznamená v tom roce 1918. Takže ani Masaryk se neudržel. A jenom z těch projevů po návratu z emigrace začal mluvit o Němcích jako o kolonistech. Pak samozřejmě se od toho distancoval, ale prostě stalo se, že jo. Čili ten vztah není možný vidět tak, že z něho vyberete jako nějaký pozitivum a budete mu klást větší váhu, než si zaslouží. Jako já pořád tvrdím, že Němci, kteří měli v tom Rakousku-Uhersku dominantní roli, když se dokázali s Maďary dohodnout na dualismu, tak prostě nestáli o to, aby řešili ten problém i s Čechy. Přitom prostě prozíravému člověku muselo být prostě jasný, že ten národní princip není zastavitelný. A pokud si císař František představoval, že přijde hezký den a on se vrátí doba absolutní monarchie a ten člověk tady vládl 60 let s absolutním nepochopením procesů, které se ve světě a v Evropě dějí, no tak jako to přece za to není možný, klást za vinu Čechům, že jo. Já je nechci v každém případě, je možné hodnotit určité dějinné procesy tak, jak jste uvedl. To znamená, že odpovědnost je na tom, kdo má moc. A ta odpovědnost, která byla svým způsobem na Němcích, nebo byla více na Němcích než na Češích, samozřejmě ono se traduje, že nebyli žádní Češi, kteří by byli ve vysokých pozicích v té rakousko-uherské hierarchii. To nebylo tak úplně pravda, ale to nechme stranou. Ale v každém případě v tom roce 1918, respektive 1918 až 1920, dochází ke změně a najednou veškerá ta odpovědnost je na Češích. To je pravda.
Pak tedy těmi kolonisty se fakticky stali Češi a stali se kolonisty nejenom ve vztahu k Němcům, ale i ve vztahu ke Slovákům, ve vztahu k Maďarům a ve vztahu k, tehdy jsem říkal, k Rusínům. No tak, je samozřejmě, tady máte pravdu, ale já upřímně řečeno kritizuju tam, kde si umím představit nějakou realistickou alternativu. Upřímně řečeno, já si moc neumím představit realistickou alternativu politiky po roce 1918. Ten stát byl v takovém křehkém stavu, ten konflikt sociální, který ten stát rozervával, rozpad sociální demokracie, ztráta dominantní politické síly, která byla schopná tu republiku držet pohromad, dohromady. Vznik komunistů, jako teďka posléze emancipační procesy na Slovensku, separatistické procesy v Německu, tak to samozřejmě vytvářelo mimořádně složitou politickou situaci. Kdyby Prahan, Masaryk, který mimochodem, který to zase je třeba říct otevřeně, on podceňoval Slováky. Velmi, myslím si, řekl bych, až hloupě podceňoval ty Slováky. Tak kdyby on prostě šel na to naplnit autonomii pro Slovensko, a tam je třeba hnedka říct, že prostě Maďaři, kteří do dneška, jak vidíme, neunesli Trianon, tak prostě v té době ta ztráta horní země, proto Maďarsko bylo něco strašlivého. A ty tendence prostě zase vrátit zpátky se k velkému Maďarsku byly rozsáhlé, o čem samozřejmě Praha věděla, čili na slovenskou autonomii se dívala krajně zdrženlivě. A kdyby to teda všechno překonali a pokusili se udělat nějaký autonomistický koncept, no tak přece okamžitě ho budou chtít Němci a plným právem ho budou chtít Němci. Takže ta Praha proč byla... Proč by ho neměli dostat? No, proč by ho neměli dostat? No zejména proto, že prostě u nich kromě úzké skupiny 10% sociálních demokratů žádná lojalita k novému státu nevznikla. Podívejte se, je-li někdo vychováván desetiletí v tom, že je Herrenvolk a že on je ten, který je prostě dominantním tvůrcem celého toho prostoru, což bylo přesvědčení sudeckých Němců, tak a nejen sudeckých Němců, ale i rakouských Němců. To přeháníte, to se samozřejmě netýkalo celého území dnešní České republiky. To se týkalo německých sídelních území. To já si nemyslím. Pekař má, kde, já jsem tu knížku nečetl, ale četl jsem Pekařovu recenzi, myslím, že se ten profesor jmenoval Bertholz, napsal třídílné dějiny českých zemí, které spočívaly v představě, že Němci kulturně vybudovali něco a Češi to zničili. Že byl to Přemyslovci a Lucemburci, pak přišli Husiti, zničili to, pak zase Němci to vybudovali spořádaný stát, který kvetl za Rudolfa, přišli Češi a na Bílý hoře to zničili. A pak prostě oni to zase 300 let budovali a teďka přišla republika v roce 18 a zase to zničí. Že jo? A to byl názor, který zdaleka nepatřil jenom tomu panu profesorovi, ale ten byl poměrně obecně sdílený. Já si, jestli dovolíte, jeden osobní příklad mi vyprávěla maminka, že měla německou služku. A když odjela v roce 36 do Říše, tak se vrátila a maminka ji musela vyhodit, protože ta služka ji začala poroučet. Prostě oni jsou ten panský národ, jako jak by ona mohla být nějaký Slovance služkou. Jako. Takže ta situace nebyla vůbec jako jednoduchá. A upřímně řečeno, já si fakt nedovedu představit, jakým způsobem by se to dalo politicky zvládnout. Jediná alternativa... To, co se stalo všem, to byla cesta ke katastrofě. To je pravda. Ale zase, za tu katastrofu, ta cesta k té katastrofě, a to každý slušný německý politik v každé veřejné řeči prohlásí, vede přes 30. leden 1933, čili před nástup Adolfa Hitlera. Kdyby Hitler
kdyby Hitler se nenarodil, nebo prostě ty nacisti tenkrát nevyhráli, tak si myslím, že prostě o odsunu bychom vůbec nemluvili. Co, jaký by to znamená mělo důsledky pro dnešní situaci, to se dá do jisté míry modelovat, když se podíváme, jak to vypadá v zemích, kde k takovému, kde k nějakému rozumnému rozhraní interfejsu mezi těmi národnostmi nedošlo, tak to obvykle nebývá úplně klidné. Ale každopádně by prostě ta katastrofa, která přišla, jak během druhé světové války, tak po ní, tak skutečně k té by nedošlo. Tak jistě by se dalo namítnout, že nepřišel by tento konkrétní Hitler, přišel by místo něj někdo jiný. Ty procesy byly nějak nastartovány tím, co se stalo po roce 1918, a takto by to asi skončilo v každém případě. Já bych neřekl, podívejte se, to je, osobnost v dějinách se nemá ani přeceňovat, ani podceňovat. Šéf ohnivých křížů ve Francii zdaleka nebyl takový politik, jako byl Hitler v Německu, tak se prostě Francie, která měla velmi blízko k nějakému fašistickému převratu, se to prostě nikdy nepovedlo. To ne ten Hitlerův přínos. Ale ve Francii jste přece neměl ten silný základní motiv. Tam nebylo možno, jak vy s oblibou ve svých textech používáte, tam nebylo čím ten národ mobilizovat. No tak je pravda, že prostě to ponížení z první světové války v tom Německu hrálo jako podstatnou roli, ale krize, korupce veřejného života byla ve Francii velmi podobná, dokonce byla větší, bych si dovolil tvrdit, než byla v Německu. A stejně tak i v tom Rakousku prostě byly pokusy, ale přece jenom prostě ten kancléř Šušnik přece zůstal až do doby, kdy ho Hitler vlastně zlikvidoval. Tak zůstal kancléřem. Ten pokus o převrat fašistický v Rakousku se nezměnil a ty pocity tam by mohly být poměrně obdobné a taky byly, že úspěch nacismu v Rakousku byl posléze ohromující. Ale to teďka trochu, abychom prostě se dostali zase zpátky do té centrální linky. Ten podle mého názoru procesy, které proměňovaly Evropu, a to netýká se to zdaleka jenom našeho regionu, ale prostě to proměňovalo opravdu celou Evropu. Málo kdy operovali v území, kde politická jednotka a ta státní jednotka byly identický. To bylo pár šťastných okolností, jako byla Francie, ale jinak prostě to byly míchanice klasické jako evropské, a ty procesy do nich zanesly obrovskou polarizaci, právě která spočívá na jazyce, čili na tom nejuniverzálnějším, o co je možný mobilizaci opřít. Že? A v tomhle okamžiku, když teda přijde ta Rakousko-Uhersko, vede politiku takovou, že prostě se snaží potlačovat ty emancipační tendence, čili vyrobí kotel, dojde k válce, to Rakousko se rozpadne jako domeček z karet, ale vzniknou státy, které jsou do jisté míry opakováním těch problémů, které neúspěšně řešilo to Rakousko, no tak pak je ta situace doopravdy strašně těžká, protože je vám přece zřejmé, že všechny tyhle věci se řeší procesy, kde na to potřebujete desetiletí. Tak já na to mohu odpovědět, že Rakousko by asi bylo schopno toto vnitřní pnutí nějakým způsobem vyřešit. Už samozřejmě Ferdinand d'Este připravoval nějaké politické modely. Myslím, že v té době byl Milan Hodža, jedním z jeho poradců, připravovali tam koncept Dunajské federace, koncept federalizace
toho státu. Nedošlo k tomu v podstatě z důvodu, že ty práce probíhaly příliš pomalu. Jak jste správně uvedl, císař, který vládl pomalu 60 let, se domníval, že konzervativismus znamená, že zavřu okna, zavřu dveře a nebudu sledovat, co se děje před branami mého paláce. Jistě, souhlasím. Ale abychom se tedy vrátili k té situaci mezi Čechy a sudetskými Němci. Já jsem přesvědčen o dvou věcech a vy mi možná budete, možná nebudete oponovat. Já jsem přesvědčen, že za rozpad Československa a za zánik i samostatnosti České republiky v roce 1938 a 1939 není odpovědný Hitler, ale česká strana, čeští politici. To za prvé. A za druhé jsem přesvědčen, že odsun sudetských Němců, vyhnání sudetských Němců je zločin, který nemůže nikdy nést nálepku něčeho nevyhnutelného. No tak to s váma asi souhlasit nebudu. Tak ta první věc, jako upřímně řečeno, kdybyste to formuloval tak, že česká politika vůči národnostním menšinám během let 1918-1938 byla mnohdy krátkozraká a vlastně nezvládla tu úlohu jako dostatečně velkoryse k těm menšinám přistoupit, tak s váma souhlasit budu. Na druhou stranu to, že Hitler udělal z té menšiny politickou kartu, tak to prostě tady, jako o tom se nedá vůbec prostě pochybovat. To je naprosto elementárně doložitelná záležitost. Tam s vámi spor nevedu. Takže, ale v tom okamžiku, jakmile ta přitažlivá síla, je třeba pořád si ještě jakoby držet v paměti, že Hitler byl tím, co jste zmínil, to znamená, on vyváděl Německo z ponížení. A to ponížení v těch Sudetech bylo ještě mnohem hlubší, než bylo ponížení v říši. To znamená, Hitler byl obrovskou spruhou pro sudetský Němce. A teď je třeba si uvědomit, že krize, která přišla a zasáhla Německo a byla jedním z důvodů, proč měl Hitler vlastně takový politický úspěch, tak ta krize zasáhla Němce, sudetské Němce ještě mnohem víc, protože ty průmyslové oblasti, ve kterých se ta nezaměstnanost projevila, kde byl textilní průmysl, železárny a tak dále, to všechno bylo vesměs Sudetech. To znamená, v české vnitrozemí bylo tou krizi zasaženo mnohem méně, než bylo to pohraničí, a to pohraničí bylo sudetský. A tím pádem veškerá opatření, která se vláda snažila dělat a bylo jich teda relativně málo, ale i tak, co se snažila udělat na zmírnění dopadů krize, tak byly vnímány jako, že jsou nedostateční vůči Němcům, čili když... No tak to bylo daleko horší. V té době já bych řekl, že česká vláda nebo československá vláda nedělala pro ta sudetská území téměř nic, to za prvé. A za druhé, ještě se v té době zhoršila situace sudetských Němců, neboť byl přijat zákon o obraně státu, byla přijata definice státně nespolehlivé osoby a nakonec to dopadlo tak, že i na sudetských, i ty stavby, tedy se tomu říkalo veřejné práce, které probíhaly na sudetských územích, tak prováděly české stavební společnosti z vnitrozemí, kteří tam ovšem nemohli ani najímat místní dělníky, protože tam měli obavu, že to jsou osoby státně nespolehlivé. No podívejte se, já jsem našel jenom jednoho myslitele, který si tuhle otázku položil v té vlastně čisté podobě, a to byl Karel Vorovka, který napsal dvě studie o Masarykovi, a tam vlastně dává alternativu. Tak buď se prostě proměníme na národ obchodníků, přestaneme se tvářit jako, že jsme suverénní, uznáme, že prostě vůči Německu nemáme nejmenší šanci uspět v konfrontaci
a budeme se k těm českým Němcům chovat jako kdyby to byli občani stejné kategorie, jako jsme my. A pak ale nebudeme prostě používat nacionalistické fráze o tom, jako jak slavně zvítězíme, jak Češi slavně vítězili. A nebo prostě to vememe vážně a pak teda doopravdy z těch Němců musíme udělat ty občany druhé kategorie, nesmíme je pustit do armády, musíme prostě důsledně od sebe oddělit, jako prostě musíme se začít chovat jako ten národ, který prostě je drží na úctě, protože jsou to vlastně potenciální nepřátelé, kteří budou kolaborovat s vnější mocí. Že? Tohle to postavil Vorovka v tom roce někdy 26 v té knížce a nikdy se to nestalo předmětem debaty. Vždycky ta debata klouzala po povrchu a tuhle tu otázku si tam prostě vůbec nikdo nepoložil. Na druhou stranu, když se podíváte, jaký režim, a o tom iluze o hitlerovském režimu si myslím, si nemohl dělat nikdo rád, napsal naprosto fantastickou knížku Německá revoluce, ve které přesně popsal, co Hitler je a co dělat bude. To byla tak jasnozřivá a prozíravá kniha. Já bych vám do toho tady vstoupil poznámkou, že něco podobného přece ale mohlo být i v Rakousku. Švýcarští Francouzi přece byli daleko loajálnější ke Švýcarsku než k Francii. Němečtí Švýcaři byli daleko loajálnější ke Švýcarsku než k Německu. Proč nešlo toto udělat i v Československu? No tak říkáte mohlo. Jako to vyžaduje určitý dějinný zasazení. Přece Němci se od té půlky 19. století cítili jako národ, který to zde vede. To znamená, oni neměli k Čechům vztah jako já pán, ty pán, pro Boha. To znamená, předpokládat loajalitu Němců vůči Čechům je prostě a historicky nesmysl, že někde jinde to fungovalo, to nemá vůbec. Ale tady už hovoříte v té reálné situaci, to znamená, že Češi budou vládnout Němcům. Ve Švýcarsku přece to není tak, že by ale Němci vládli Francouzům, případně tyhle věci přece mají genezi, že jo? Tohle ten vztah Němců k Čechům se utvářel po celý 19. století. A tím, že Němci, teda po druhou půlku 19. století, a tím, že Němci odmítli udělat vyrovnání a nastolit federativní, kdyby Němci šli na to odbočím, ale ne moc, jako kancléř Šušník napsal knížku Dreimal Österreich, ve kterým říká, že vlastně že Rakousko mělo dvě dějinné úlohy. Tou první dějinnou úlohou byla ochrana Evropy před Turky a tu splnilo. A druhá dějinná úloha bylo přivést národy střední Evropy k samostatnosti a vytvořit z nich národní státy. A tam Rakousko selhalo. Jinými slovy, Šušnik opakuje Palackého teze. Jako, jo, a to je třeba prostě říct, že Palacký ty teze razil řekl bych velmi prozíravě, ale za jejich realizaci mohl prosadit jenom ten, kdo má moc. Nemohl to dělat Palacký, nemohli to dělat Češi. Tohle to si vždycky, myslím si, musíme při té otázce odpovědnosti, toho si musíme být vědomi. A od té chvíle, pak co se dělo po tom roce 1918, říkám, není to něco, na co by měla být česká strana nějak dvakrát hrdá. Na druhou stranu se to absolutně nedá srovnat s tím, co tady prováděli Němci za protektorátu. Domníváte se, a proč? Cože? No tak ježišmarja, jako, tak já jsem Já si myslím, že naopak toto srovnání možné je a to v žádném případě já jaksi se nezastávám nacistického režimu. To jste odvážný člověk. Já si nezastávám se toho režimu, který byl v protektorátu, ale pochopitelně otázka, jestli
postavení Čechů za protektorátu bylo horší, srovnatelné nebo lepší než postavení českých Němců za první republiky? To je otázka legitimní a nebude mít úplně černobílou odpověď. No tak tady zase, já musím říct, nesouhlasím. Já jsem přednášel v Karlově Studánce v lázeňském domu Libuše ve stejném sále, ve kterém Karl Hermann Frank sděloval soukmenovcům varianty Heydrichova plánu, co se stane s Němci po válce. Třetina poněmčit, třetina vyhubit, třetina poslat na Sibiř. Tak jestli mi ukážete takový plán za první republiky, existoval někde, pak s váma budu souhlasit. Pokud to neprokážete, tak to vůbec nesrovnávejte. To je nesrovnatelné. Existují tedy samozřejmě i argumenty, že tyto Heydrichovy představy nikdy neměly formu německé oficiální politiky. Existuje tedy dokument, který počítal s tím, že by k určité asimilaci došlo, ovšem horizontu nějakého jednoho století. A na druhou stranu tady existuje i proces od takzvaného odněmčování sudeckých území za první republiky, kde na základě chybné a historické ideologické představy, že tato území byla původně česká a potom byla ovládnuta německým živlem, tak se vytvářely různé odněmčovací matice, různé spolky. Existovala státní podpora, nerovnoměrná státní podpora vytváření českých a německých škol v územích, která byla smíšená. Dokonce byly situace, že nebylo možno vytvořit školy pro větší počet německých dětí než pro stejný počet a menší počet dětí českých. To jsou prostě záležitosti, které samozřejmě museli Němci vidět úkorně. Nebyly tedy žádné lidice. Potom nepochybuju, že to viděli úkorně, ale podle mýho názoru je prostě úplně, to opravdu nechápu, jak to můžete vůbec přirovnávat. Tak podívejte se, vy říkáte, že nebyla oficiální německá politika. Pokud si vzpomínám, Heydrich byla dvojka říšská, tak krucifix do tu politiku formuloval. Tak ji formulovali nějaký lidi na ministerstvu zahraničí, anebo ji formuloval ten Heydrich. A když K.H. Frank tohleto káže v modrém, v Karlově Studánce pro soukmenovce, no tak Kriste pane, to byl druhý muž v protektorátu, tak to taky jako ten člověk formuloval tu politiku. Soukmenovci měli nařízeno, že si nesmí dělat poznámky, byla to prostě přísně tajně důvěrná informace pro ně, co se tady děje. Já samozřejmě nemůžu tvrdit a netvrdím, že to, co ten blázen říkal tehdy, takže by se taky stalo, ale vůbec vyloučit se to nedá a říkám, není to srovnatelný s ničím, s takovými prostě věcmi, že se prostě obsazovali Češi do území, která byla 99% německá na funkce, jako byli výpravčí lidi na železnici. No, to mělo charakter kolonizace. To mělo charakter kolonizace, ale zase přitom, když si uvědomíte, že prostě vy máte území, kde operují politické síly, které jsou evidentně nakontaktovány na zahraniční moc a jsou nepřátelské vůči republice, tak si myslím, že se to dá absolutně bez problému odůvodnit a je to opodstatněné. Doporučuji přečíst si paměti pana Brotánka Přednosti okresního úřadu v Bruntále. Je to nádherná knížka Čecha, který tam právě předvádí, že před tím rokem 38, předtím, než Henlein získal tak dominantní vliv na sudetský Němce, tak ty vztahy mezi Čechy a českou správou a německou menšinou vůbec nebyly konfrontační a zdaleka nebyly napjatý. Končilo to občanskou válkou, kdy tam od 23. září 38 už nebyla noc, ve které by nebyly ostřelováni kulomety Češi. Že? Čili je třeba se na to dívat tak, že je pořád třeba diferencovat mezi tím podílem, který za ten vývoj nesou
Němci a nesou ho Češi. A co se týče toho finále, jako, no tak samozřejmě, jak si, když se na to dívám zpětně a mám se dívat na způsob, jakým se to, ta situace řešila po tom roce 45, tak tam najdete mnoho argumentů, se kterými budu souhlasit, o tom, co se prostě dělo jako během těch let, jako to je. A vždycky jsem si myslel, že to je věc, za kterou by se Češi měli omluvit, nejenom za divoký odsun nebo excesy během divokého odsunu, ale prostě za ten způsob provedení té záležitosti. Tam s tím se Češi fakticky, myslím si, ještě k tomu nezaujali dospělý postoj. Ale na druhou stranu, jako představa, že existovalo nějaké řešení té situace po tom protektorátu, tak to si prostě myslím, že byste kladl na situaci v zemi nároky, které by byly naprosto nesplnitelné. Tak to v té zemi se ujal moci národně socialistický režim, který se potom za 3 roky transformoval na režim komunistický. Ten režim za té Třetí republiky byl poměrně velmi brutální ke svým občanům, nejen k Němcům, kteří byli v té době tedy masově zabíjeni, vyhnáni, zbaveni veškerého majetku. Ty pane Pecino, tady je třeba se zase jako dívat na dějinou souvislost. Tak ten protektorát byl něčím, co bylo v diametrálním rozporu, nemohlo to být ve větším rozporu s celým 20letím, který předcházelo. Pluralitní země, která se upřímně pokoušela zavést demokratické mechanismy, se dostaly... Jen pro někoho, pokud hovoříte o Československu. Československo byla demokratická země, kde se příjemně žilo, ale mělo to jednu podmínku. Musel jste být Čech. Ale to není pravda. To si myslíte, že se Němci jako Thomas Mann utíkali, protože se chtěli počeštit nebo co? Ne. To byla demokratická země a v německé politické strany požívali plnou politickou podporu dokonce i tam, kde si myslím, že prostě s tím měl být trochu problém. Jako jo, prostě sudetoněmecká strana kdyby sudetoněmecká strana existovala a soudnictví v téhle zemi by měl německý spolkový soud a existovala by německá spolková tajná služba, tak mi věřte, že ta strana prostě byla zakázaná, ty lidi rozehrané a zavřený do basy jako způsobem, který si nedovedete představit. Čili prostě to ne, to byly nepřátelé státu. Ale... To byly nepřátelé toho koloniálního režimu. No, já bych ten režim... Já bych to chtěl relativizovat. Já bych rozhodně prostě... Vy tady vycházíte z určitých axiomů, se kterými já nesouhlasím. Tady vznikla v roce 1918, tady vznikla určitá jedinečná historická příležitost vybudovat vztah mezi národnostmi na území Československa na principu, kde by ta koheze byla silnější než ty odstředivé síly. A to se nepodařilo. To je iluze. To je fakticky iluze. Podívejte se. Ale by to Češi slibovali. Toto Masaryk s Benešem přece slibovali. Slibovali to v Americe, slibovali to potom ve Francii, slibovali to i doma. No a pokusili se to realizovat. Podívejte se, 3 týdny předtím, než ta republika vznikla, psali rakouské noviny o tom, jak budou viset na kandelábrech všichni čeští vlastenci, kteří se stavěli proti říši. Že? Tohle to není úplně nejlepší vklad pro řešení národnostního smíru v situaci, kdy ten národ zatažený do války prostě 4 roky procházející válkou, samozřejmě ze vším, co k tomu patří, to znamená zhrubnutí, to znamená primitivizaci, že jo, a tak dál. Tak to není zrovna nejlepší vklad pro vytváření toho modelu, o kterém mluvíte.
Já si prostě myslím, že byl prostě to bylo politicky nerealistické a oni se pokusili udělat to nejlepší, co můžou a z hlediska možností, které tady byly, bych řekl, že se jim to do značné míry povedlo. Přes všeckou kritiku, kterou máte a která je v řadě věcí oprávněna, tak jsou to prostě drobnosti. Vůči tomu, že tady existovala politická svoboda, existovala, ty lidi byli chráněni, měli parlamentní indemnitu, prostě mohli si v tom parlamentu říkat, co chtějí, jako prostě mohli svobodně působit, taky to nakonec předvedli, kdy ta strana spolkala všechny prakticky, kromě sociálních demokratů, Henlein spolkli všechny německé politické strany, tak kde máte jako ten, tu koloniální moc, která se snažila potlačit jako politické procesy v německé menšině. Prostě to neodůvodníte. Ale jistě, že to odůvodní. Možná, že jo. Ono si stačí přečíst československou Hecelovou ústavu. Tak. Ten stát byl konstituován po právní stránce jako stát, kde vůdčím státním národem je národ československý. To byla chyba, ale ty důsledky, praktické důsledky pro tu politiku nebyly vůbec, z toho se nedalo prostě nic usuzovat, že by se z toho stal koloniální národ, je prostě nesmysl, to se nestalo. Tak Tomáš Kristvík na tomto místě by uváděl, že když půjdete vlakem z Ústí nad Labem nebo z Liberce do Karlových Varů, tak aniž by ten vlak kdykoliv opustil německé sídelní území, tak personál v tom vlaku budou Češi. Když si koupíte jízdenku, tak to musíte učinit česky. Když budou v tom vlaku nápisy, tak ty nápisy budou v češtině, případně v nějakých dalších jazycích, jako je ruština, francouzština, angličtina, ale ne už německy. Ale to přece musíte uznat sám, že to jsou prostě prkotiny, jako v porovnání s tím, když si udělejte si základní katalog občanských práv a podívejte se, v čem byla německá práva pošlapávána a podívejte se, jak vypadala politická emancipace Čechů v době, kdy prostě tu dominantní moc v tom 19. století měli Němci. Teď se to nedá porovnat. A to nemluvím o protektorátu, to mluvím opravdu jenom o prostě relativně konsolidovaných časech konce Rakouska-Uherska. Podívejte se na obrovský odpor proti jakémukoliv pokusu dosáhnout parity, já pán, ty pán, to znamená třeba požadavek dvojazyčnosti, no to byl oheň na střeše. Podívejte se na Bomsenův článek v Neue Freie Presse, česká lebka rozumí holi, nikoliv argumentu, jako, no, tak Kriste pane, tak a to máte profesora, jednoho z nejlepších specialistů na římské dějiny v Německu, který tímhle způsobem píše. A o tom. Ideologie, to je fanatismus, to je nacionalismus. No a ti Češi byli, v tomto byli Češi samozřejmě stejně nacionalističtí jako ti Němci. Ovšem ta státní moc by měla přece od té ideologie odhlížet. Ta státní moc musí být pro všechny. A to bohužel nebyla v té době. No, myslím si, že byste nějaký vážný příčiny velmi těžko prokazoval. Velmi těžko byste je prokazoval. Zajímavé je, že prostě špičkoví němečtí intelektuálové to vnímali evidentně jinak, než to vnímáte vy. Nevím, proč to a proč nechci argumentovat pořád Thomasem Mannem, jako, no ale byla to významná postava Německa, který viděl v České republice. Ale to byl intelektuál. Kdyby ten člověk byl dělník a neměl v těch 30. letech práci, a viděl, že prostě jeho sociální poměry jsou odvislé ne od jeho sociálního postavení jako takového, ale od jeho etnicity. Tak by se na to možná díval jinak než Eiltarman. No tak dobře, ale tak jako, kde tady máte tu českou vládu, podívejte se, když 67% průmyslu starého Rakouska-Uherska bylo v těch České republice, potažmo v Sudetech, když ten export krachl na pětinu po té krizi, no tak jako za co mohla česká vláda? Česká vláda nemohla za
Pokud mě přesvědčíte, že česká vláda mohla za krach New Yorkské burzy, tak s váma budu souhlasit, ale obávám se, že ani se o tom nebudete pokoušet. Jako. A v tom okamžiku prostě ta funkce, ta role těch Němců byla daná vnějšími okolnostmi. Politika české vlády, záměrná politika české vlády a české politické reprezentace na jejich osudu byla nula. No, já to vidím tak, pane Žáku, že se asi fatálně rozejdeme v hodnocení vyhnání sudetských Němců. A nechme to tedy tak, že si ponecháme každý svůj názor. Ale teď se zkusme podívat na to, co se dělo dál, a to je podle mě docela zajímavé. Protože v roce 1945 bylo Německo víceméně v troskách. Velká města jako Cáchy, Drážďany, Lipsko, Norimberg vybombardovaná, zemědělství prakticky zničené. A o 23 let později se můžeme podívat do toho, co se psalo v Československu. Vy jste pamětník, já tedy bohužel nikoli. Co se psalo v Československu ve vztahu k Německu a k Rakousku. A člověk, který by těch 23 let žil někde jinde, by musel být šokován. Protože tam jsme se dočetli, možná už za 10 nebo 15 let doženeme Rakousko, možná už za 20 let doženeme Německo. A to je přece docela hrozné si toto představit. Kdyby, samozřejmě musíme přemýšlet i o tom, co se v tom mezidobí stalo. Ale když to vezmeme v těchto dvou bodech A a B a na chvilku si odmyslíme ty procesy, tak to není nijak velmi lichotivé pro Čechy. Že ač jejich výchozí pozice byla podstatně lepší, tak po těch 23 letech najednou zjišťují, že jsou zase o 10 nebo 15 let pozadu. A v roce 1989, pokud já si pamatuju, se už téměř ani tímto způsobem nehovořilo. Za kolik let doženeme Německo? To by se asi muselo říkat, možná už za 45 let doženeme Německo. To by bylo komické, to nikdo v té době neříkal, takové cíle, takové pretenze už tady se jaksi neformulovali. A mě v souvislosti tady s touhletou úvahou mě napadá, že ti Němci, ač byli vyhnáni, ač byli jaksi odstraněni z toho českého národního života, stále tady zůstávají jako určité měřítko, jako takové špatné svědomí. Co si o tom myslíte? No, já bych to tak neviděl. Ten Tam je několik motivů, já teďka nevím, jak to vlastně pojednat, aby to nebylo úplně rozvláčný. Existuje celá řada teorií o tom, jaký měla druhá světová válka a hitlerismus dopad na německou společnost. Některé ty teorie tvrdí, že prostě německá společnost byla osifikovaná tradiční šlechtou, junkerstvem, byla osifikovaná sociálními vlastně kastovními rozdíly. A tím, že tohle všechno zmizelo, tak se německá společnost neuvěřitelně dynamizovala a existuje samozřejmě taky jako zkušenost, že to poškození válkou při produktivitě, kterou moderní průmysl má, zdaleka není takovým problémem, který by opravdu tu společnost nějakým podstatným způsobem zasahoval. A když tomu připočteme vznik takzvaného sociálně tržního hospodářství, to znamená pokus skloubit sociální stát se soutěživým kapitalismem. Mimochodem to byl pokus, protože existovala vážná obava, že Němci politicky nepřijmou návrat k soutěživému kapitalismu, že tam prostě musí zůstat ohled jako na sociální koncepty Třetí říše, jako na to národně sociální. A jim se prostě to sociálně tržní hospodářství doopravdy povedlo a odpověď Německa, které samozřejmě jako i psychologicky bylo
situaci, kdy sahalo po světovládě a kdy si uvědomili, co se ve jménu Německa událo, tak se Německo doopravdy hluboce proměnilo. To je jeden z mimořádných výkonů, jako myslím si, v dějinách lidstva, jako co se prostě stalo s Německem po té druhé světové válce. Čili to, že se Německo, které bylo jednou z nejvyspělejších zemí světa, pozor, Československo se nemohlo přirovnávat k Německu. Československo se přirovnávalo k Rakousku. A tam prostě při nějakém měření kolem roku 1948, když byla základní škála 100, na který byla Česká republika, tak Rakousko bylo 104. Čili my jsme byli o něco málo, malinko zaostalejší i za Rakouskem po té druhé světové válce. Ale to je, myslím si, konec konců vedlejší. A jako ta dynamika, kterou prošlo západní Německo, byla naprosto obdivuhodná. A tady zase je třeba, přece není dost dobře možný říct, že to, co se tady odehrávalo mezi lety 1945 až 68, je nějaká česká záležitost. Kriste pane, jsem byl vnucen režim s příkazovou ekonomikou, s úplně jiným politickým... Ano, ale to jsou všechno ty věci, od kterých já bych chtěl odhlédnout. No, ale od nich já se snažím, to jsou řekněme danosti. Jo? To oba víme, není o tom třeba diskutovat. Ano, hospodářský zázrak v Německu, všechno souhlasím. Ale jak se tento fakt vlastně promítl do české národní mentality, do českého vnímání toho německého souseda? O tom jde. No, ten fakt se tam podle mého názoru, ale to zase tady prostě nejsem na tohleto experta, žádný statistiky jsem si k tomu nečetl, či to je čistě pocit. Podle mě dominantním charakteristikou byla obava z revanše. Podle mého názoru ta generace, která prožila válku, upřímně věřila, a ještě generace po ní upřímně věřila, že největším nebezpečím je obnovení vojenského postavení Německa a že Německo sáhne opět po světovládě. Ano, to bylo jaksi implantováno tou komunistickou ideologií. To vůbec neodpovídá tomu, co se v tom Německu dělo mezi tím přece. To je sice pravda, ale jako těm lidem to nebylo třeba implantovat. Ty lidi prostě to měli zažít, to, že lidi, kteří prošli německými koncentráky nebo vězením, nebo prostě přišli o lidi, kteří tam byli, tak těm to nikdo nemusel implantovat. Oni o tom byli prostě sami přesvědčeni. Že jo? Čili to je ten... Ale že by to prostě mělo nějakou konotaci k hospodářskému úspěchu Německa, pochybuju o tom, protože v té době ta izolace, přece hranice nebyly otevřeny, lidi, kteří jezdili ven. Pozor, v tom roce 68 už začaly být hranice otevřené téměř pro každého. Bavíme se o tom mezidobí. Čili jakoby ten... To bavíme se o tom mezidobí, to znamená, bavíme se o tom... V 50. letech jistě. 50. letech. Na začátku 60. let se dalo, ale zdaleka ne každý, souhlasím. Ale samozřejmě, když se ti lidé do toho Německa třeba podívali v roce 68 a nemuseli osobně, mohl jejich syn, bratr, otec se podívat a vyprávěli, co tam viděli, když přivezli německé katalogy, které v té době už začaly být běžně dostupné, tak to přece na ně nějakým způsobem působilo. Čili oni najednou viděli, že ta komunistická ideologie se jaksi sice pěkně čte, ale realita je jiná. Realita je opravdu těch 15 let zaostávání za zemí, která na tom byla na počátku hůř. Pane Pecino, já si nedělám legraci, ale měl jsem tchána, který seděl 5 let v německém kriminále za války, byl členem obrany národa. Pak se stal funkcionářem Svazu protifašistických bojovníků. A někdy v těchto uvolněných letech
spořádali autobusový zájezd do Reichu, jako, že ty jsou kmenovci Němci, německý komunisti, kteří s nimi seděli v tom koncentráku, tak tam je potom pozvali a prováděli je tam. Jo. Víte, s jakým záběrem přijel Tchán na celý ten autobus? Že v tom Německu to musí být šílený, to vykořisťování těch dělníků. Protože kdyby ty dělníci nebyly vykořisťovány, tak tam to zboží v těch obchodech přece nemůže být. Že jo? Jako, jo. Takže oni ty záběry jako z toho byly nejrůznější. A ta obava nebo ten strach jako z toho návratu Německa byl mnohem silnější než nějaký okouzlení katalogem Kvele. To prostě ten konzumerismus se dostával ke slovu až v 80. letech, až během normalizace. Během toho, když začaly být možný poslouchat televize, když se začalo být masově víceméně možný cestovat na západ. Ty katalogy, já si pamatuju první barevný katalog někdy z roku 73. Kde mi bylo, řekněme, 7 let, vy byste si měl pamatovat ještě o pár let dřív. Já jsem je nikdy nečet, takže bohužel. Ne, pak si myslím, že můžete mít pravdu jako v těch 80. letech a pak jako ke konci, když padal režim už v tom roce 89, tak jako se na to Německo se vlastně dívali jako na jakoby na konzumeristický ráj, jako to je pravda. I v těch 60. letech, víte, ono porovnat německý Warburg s německým Mercedesem, to také něco udělá s tím vnímáním vnějšího světa. Nebo Trabanta, že jo. Ale nevím, prostě mi se tohle to nějak upřímně řečeno, možná, že máte pravdu, ale já to neumím posoudit. Jako mě to bylo upřímně řečeno, neměl jsem ani Warburga, ani Mercedes, takže mi to bylo do značné míry jedno. Akorát si pamatuju na hezký vtipy, který bych ale tady nerad vyprávěl. Takže pojďme dál. No, nemyslím si, že by, jako jestli leitmotivem ty vaše otázky bylo, že prostě ty Němci zůstali jakýmsi etalonem poměřování se pro Čechy. Jako. To si myslím. Tak já myslím, že okrajově. To, co mě prostě spíš, co bych spíš řekl, je, že tomu režimu se povedlo doopravdy. My jsme byli ze Sovětským svazem pravděpodobně jediný režim, kde lidi brali myšlenku socialismu vážně. V těch Poláci se na to dívají jako něco, co je jim vnuceno, Maďaři na tom byli, jak by jsme, že jo. U východních Němců to bylo jako drobátko komplikovanější, ale jako věřící komunisty byste našel spíš u nás a v Rusku, než někde jinde v těch postkomunistických zemích. 68. a neúspěch 68. vedl k obrovský deziluzi a vystřízlivění a vlastně vedl k tomu, že koncepty, jako je soukromý vlastnictví, přestaly být tabu. Pro mě je velmi zajímavé to období ještě předcházející pražskému jaru. Od roku, řekněme, 1958 do roku, řekněme, 1963. A to období je nesmírně zajímavé tím, že tehdy jakoby, aspoň opět, já nejsem pamětník a to je vždycky problém, ale mně připadá, že v tom období se na sebe začali Češi dívat tak, že už co si dokázali a že svým způsobem už se z toho mladšího bratra těch Němců, pokud tedy hovoříme jenom o vztahu k Němcům, samozřejmě tam jsou jiné aspekty, že už se svým způsobem jim vyrovnali, že už z tohoto vztahu nějak vyrostli. A vzpomeňme si třeba, co tehdy komunistická propaganda vyráběla. Vzpomeňme si na ten bruselský mýtus. To bylo přece všechno svým způsobem zaměřeno na to, aby v národě vznikl pocit nějaké emancipace. Tak byly tedy nějaké přehmaty, že jo, v té době, ovšem v roce 1962 tedy byli aspoň propuštěni z velké části političtí vězňové. Ty záležitosti se sice ještě tehdy neřešily formou nějakých rehabilitací, ale na politické úrovni se ty chyby připouštěly. A teď najednou jakoby se v tom národě vytvářela představa, že ten komunismus je vlastně dobrá věc a že jsme to dokázali. Tuším, že i v té době byla
byla přijata nová ústava, došlo ke změně názvu státu, socialismus měl být vybudován a tak dále, jak to asi vy si pamatujete. A toto celé se potom zhroutilo až v roce 1968, kdy se zjistilo, že ono je to vlastně úplně jinak. Že co jsme, o čem jsme snili, tak byla vlastně jenom taková, moderně by se řekl asi Matrix, protože ve skutečnosti jsme byli pouze jednou z kolonií sovětského impéria. No tak tím rokem 68 myslíte srpem? Jako, no? Samozřejmě okupaci. Tam se zhroutila představa, představa, která se těch dlouhých 10 let budovala. To znamená představa toho úspěchu. Podívejte se, vy mě nutíte do pamětického vzpomínání, pane Pecino, který je nerelevantní, protože prostě já jsem jeden z 10-15 milionů lidí, kteří tady žili a každý jsme měli asi jiný vnímání. Mě teda problematika Německa nezajímala ani náhodou. Německo bylo mimo můj horizont a pokud můžu říct na svý spolužáky na jaderné fakultě, tak prostě vůbec jsme z toho neměli. Prostě to prostě pro nás byla jako nějaký válečný filmy jsme viděli, s Němcema je problém, ale to bylo tak jako všechno. Když jsme jeli v roce 64 do Braunschweigu na výměnný zájezd Technische Hochschule Braunschweig, což byl vůbec druhý výlet studentů vysokoškolských do západního Německa, tak nás školila státní bezpečnost a lidi z UVKSČ. Jako to školení v podstatě vypadalo tak, že nám říkali, ať si dáváme pozor na sudetský Němce, že se z nás budou snažit vypáčit nějaký já nevím, nepomluvstatné, ale prostě budou se s náma snažit dostat do kontaktu a potom ten kontakt jako zneužijou. Čili, že když po nás něco budou chtít, že jí máme zaspívat národní píseň. Naštěstí k tomu nedošlo, takže sudačí Němci byli ušetřeni na jeho zpěvu národních písní. Jako. Ale to prostě opravdu nebyl, ale bavím se prostě o naprosto úzké skupině lidí v rámci jaksi liberálních vysokých škol, kde ta jaderná fakulta hrála, myslím si, prim s filozofickou fakultou. A to, co bylo asi nejpodstatnější pro nás, a řekl bych, že do jistý míry i pro okolí, byl prostě rostoucí pocit prostoru svobody. Já jsem na marxismu v prvním ročníku řekl, že rudé právo je fašistický plátek. Jako jo. A sám jsem se lekl své odvahy a teď jsem čekal, co se bude dít. A to ještě neměli soudní znalce v té době. To asi neměli soudní znalce. A ten marxista se zarazil a začal mě vysvětlovat, co je to fašismus a proč rudý právo může být lecos, ale ne fašistický plátek. Že? Čili my jsme měli absolutně otevřenou diskuzi jako v rámci té jaderné fakulty. Když bylo 10. výročí fakulty v roce 65, tak profesor Appelbeck, obávaná postava, který vyhazoval půlku studentů z té fakulty, tak měl přednášku v největší síni, která se jmenovala Matematický důkaz o nemožnosti komunismu. A tam prostě sedělo 120 lidí v tom sále a válili se smíchy po lavicích a pod lavicemi, že jo. Když jsme pak vyšli, bohužel tenkrát nebyly mobilní telefony, aby se to dalo nahrát, jako strašně mě to mrzí. On si nadefinoval axiomy, nadefinoval si pomocné věty a provedl naprosto dokonalý matematický důkaz o nemožnosti komunismu. Když jsme vyšli na chodbu, tak tam chodil ustaraný šéf katedry marxismu, leninismu a říkal, tak my se takovou dobu snažíme mu sehnat profesuru a on nám provede tohle. Co pak neví, kolik je tady fízlu. Jako, takhle vypadala atmosféra na fakultě v roce 65. Čili to, co my jsme vnímali, bylo odevírání prostoru pro naprosto svobodnou komunikaci. Jako. Ale že by nás zajímalo nějak, že by ty Češi začali sebe vnímat zase jako tradičně sebestředně. Pro českou veřejnost je přece klasika, že jí ten vnější svět zajímá strašně málo.
obvykle, že v nějakým průšvihu, ale když prostě je jakoby na tom se cítí středobodem světa, tak to prostě v podstatě je velmi zavřená do sebe, no, zahleděná do sebe. Že? Jestli mi dovolíte vsuvku, toto platilo i na konci 19. století, tak jako to platí dnes. Já jsem jednou to přirovnal, že když si čtu tehdejší tisk, český a německý, že mi připadá, jako kdyby ta historie, jako kdyby to byly dvě průhledné folie a na těch dvou průhledných foliích se dělí dvě stejném území, ve stejném městě, třeba v Praze, úplně jiné dějiny. Ta zahleděnost Čechů do sebe byla neuvěřitelná. A samozřejmě do jisté míry to platilo i pro Němce, protože pro Bůh, proč by Němci, kteří ve svém, řekněme, kulturním vývoji, ve svém prostě nacionalistických emancipačních snahách byli někde úplně jinde. Proč by se měli zajímat o Čechy a jejich poskakování, když tedy prominete pojevišti, jak si za rytmu lidových písní Prodané nevěstě? No jo, no tak jasně, ale ono je třeba tady asi zase jako to říct přesněji, že jo, protože potíže sudeckými Němci spočívá právě v tom, že oni jsou strašně podobní nám, nebo že my jsme strašně podobní sudeckým Němcům. Oni jako vztah mezi říšskými Němci a sudeckými Němci je prostě do značné míry, já bych ani neřekl, že to je haslíbe, jako jo. Je to prostě, je to takový, že oni s nima do značné míry, já to neumím, já to teďka asi neřeknu přesně, ale Antje Folmer se snažila při jednom svém pokusu, což byla místopředsedkyně spolkového sněmu za Zelené, tak když přijela na sudetoněmecký sraz, tak k ním měla projevy, který jim říkala, tak já chápu, že vy jste sem přišli jako vyhnanci, Češi vás vyhnali a oni vás, ty Bavoráci, taky zrovna nepřijali s otevřenou náručí. Že vy jste prostě dostávali, vy jste byli strkováni na obou stranách. Ale jako pak jim připomněla, že taky někde leží ta odpovědnost, že někdo si začal a pak jako z toho byly důsledky, takže ji vypískali chuderku Antje Folmerovou. Ale faktem je, že tohle to existuje doteďka. Když Bernd Post kandiduje do Evropského parlamentu, no tak na jeho volebním plakátu nenajdete sebe menší zmínku o tom, že je sudetský Němec. Prostě Ben Posed, CSU a to je vše. To znamená, tak to, co my si myslíme, že tam jakoby existuje 80 milionů revanchistů, je jedna z největších pitomostí, jaká... Já si to nemyslím. Vy si to taky nemyslíte? Já si to taky, no ale... ale myslí si to naše média. Myslí si to značný míry. To přesně tak. No, čili... A pokud bychom měli přeskočit k tomu, co se stalo před půl rokem a co pro mě bylo obrovským šokem, tak najednou tady máme situaci, že ti Němci dávno vyhnaní, dávno jaksi usmíření tak tou česko-německou deklarací, dávno prostě irrelevantní, a najednou pro boha je to klíčové téma prezidentské volby. No ale tak... Vy hovoříte, že v těch 60. letech, ano, pro mladou generaci ty česko-německé vztahy nebyly agendou, nebylo to pro ně téma. Samozřejmě, proč by bylo? Tam jaksi bylo daleko víc věcí, které byly v té době modernější, které byly šik, které byly cool, jak by se dneska řeklo. A vztahy mezi Čechy a Němci, to bylo zajímavé pro generaci vlastně vašich otců, řekl bych. Jo? Protože ti, jak jste správně se zmínil, ti pamatují protektorát, pamatují rok 1938 nebo 1939, to trauma z toho, co se tehdy stalo. No, jasně. Ale přesto, tento problém tady je, a ten problém se manifestoval nesmírně brutálním způsobem v těch prezidentských volbách. No tak počkejte. Zase existuje významný italský sociolog, který se jmenuje Wilfredo Pareto. A Wilfredo Pareto razil teorii tzv. Reziduí. Říkal, podívejte se, on byl velký zastánce v 90. letech 19. století demokracie, ale
pak z toho nějak vystřízlivěl, když viděl, jak to funguje v praxi. On prostě říká, hledajte se, ten vůdce musí mobilizovat masy a musí si získávat podporu na něčem, co s nimi sdílí. Co s nimi sdílí, pravděpodobně nebude kritické, když tlumočím to svými slovy. Pravděpodobně nebude kritické myšlení, nejspíš to bude nějaký předsudek. Čili prostě ten vůdce se s tím lidem voličskou masou identifikuje pomocí nějakého obecného sdíleného předsudku. A těm předsudkům říká rezidua. A teď, když se na to podíváte, jak to funguje doopravdy, tak zjistíte, že ten Pareto měl hlubokou pravdu. A teď, když si uděláte bilanci základních štěpicích témat a základních mobilizačních technik, které o ně byly opřeny, tak se to vždycky opírá o nějakou zkušenost určitého segmentu společnosti. A když si podíváte na českou společnost, tak na čem je, kde najdete to téma? Když se Petr Pitár pokusil razit politickou tezi, že Češi dokončují svoje obrození a že teďka tím vznikem českého státu se konečně staneme jakoby tou plnohodnotnou evropskou společností, tak potom pes neštěk, protože to ty Čechy doopravdy nepálí. Jediný, co je tenkrát pálilo, byl antikomunismus a ten antikomunismus se taky použil jako mobilizační téma. Zatímco na Slovensku ten antikomunismus vůbec tuhle roli nehrál, pro Slovensko léta komunismu byly nejlepšími lety, které ty Slováci zažili v posledních, já nevím, 3-4 generacích. Takže tam prostě antikomunismus do strace vůbec nezabírali, ale zabíral nacionalismus. No a tou druhou kartou, která se dá hrát v mobilizační politice, je německá karta. Právě proto, že pro určitou generaci nebo pro určitou část veřejnosti je to Německo buď výčitkou, anebo a spíš než výčitkou, tak je prostě obavou. Do toho roku 89 existoval jenom jeden pokus diskutovat vztah českých intelektuálů k sudetoněmecké otázce. Probíhalo to na stránkách svědectví. A myslím si, že to teda není něco, co by si čeští intelektuálové mohli jako vystavit do nějakého obrázku, který si pověsí na stěnu, protože těch předsudků, které se tam předváděli, bylo skutečně neurekom. Ale takže teď abych se vrátil k vaší otázce. Takže když po roce 89 se objevil na stole ten problém takzvané Havlovy omluvy, už jsem říkal, že to žádná omluva nebyla, ale prostě otevřel se problém vztahu k Německu, jako nového vztahu k Německu, tak to vzbudilo to, já to považuji za velkou Havlovu politickou chybu. On totiž vůbec nepřemýšlel vlastně politicky nebo reálně politicky, jako intelektuál, že jo. Já mu to nevyčítám, jenom to prostě konstatuju. Tím, jak se postavil k německé otázce, tím, že jel dřív do Německa než na Slovensko, tím na jedné straně vzbudil v české veřejnosti obavy, na což reagoval ten hladovkář na Staroměstském náměstí. Na druhé straně tím vzbudil iluze u sudeckých Němců, že teď konečně přišel ten den, kdy prostě oni se dostanou zpátky ke svým majetkům, že jo. No a to byla katastrofální chyba, protože nedalo se splnit ani jedno, ani druhý. A takže ta Havlova vlastně původní teze, kdy on si prostě myslel, že vstřícné gesto k sudeckým Němcům povede k tomu, že ty sudečtí Němci si sednou k pivu a řeknou, do ty Češi, to jsou frajeři, tak konečně mají prezidenta, který se nebojí. No tak to prostě vůbec takhle nezafungovalo. Havel nevěděl, že Německo platilo odškodnění, že to stálo miliardy marek, ty napravení vztahu k Izraeli. Prostě o tom prostě on neměl nejmenší tušení. A když ty Němci jeho gesta začali říkat, no tak to jsou prostě slova. A teďka bychom rádi viděli ty činy, že jo.
No tak rázem byl problém. Já když jsem byl místopředsedou České národní rady, tak mě hned po volbách někdy v červnu 90 navštívili 4 sudetští Němci v České národní radě. Přivedl je tam Walter Piverka, to byl poslanec Občanského fóra za nějakou německou menšinu. A tak teďka začala taková oťukávací řeč a pořád nebylo jasné, co ty gentlemani vlastně chtějí, že jo. Pořád se bavili o privatizaci. A tak jsem se jich ptal, prosím vás, tak co byste teda chtěli. A tak ten jeden, a to teď nepřeháním, to je fakticky, takhle to bylo, ten jeden říkal, no víte, taková omluva, to by bylo skvělé, jako, že byste se prostě omluvili za to vyhnání. A ten druhý říká, no jo, omluva je výborná, to by bylo bezvadný. Ale omluva, kdyby k té omluvě ještě prostě byla taková jedna marka jako na vyjádření jako toho, že tu omluvu myslíte vážně, to by bylo lepší. Ten třetí říká, no jo, jedna marka a omluva, to by bylo bezvadný, ale kdyby to byla omluva a plná náhrada toho zabaveného majetku, to by bylo ještě lepší. A ten čtvrtý říkal, no ale naturální restituce by byly nejlepší. Mm-hmm. To si myslím já dnes. No tak vidíte, tak já jsem se dosti naštval, říkal jsem, hejte se pánové, to vám budeme vracet i ten arizovaný majetek. Jako. Takže oni se zarazili, omluvili se, no a ukázalo se, že cílem jejich návštěvy bylo zabránit malý privatizaci. Oni chápali, že v okamžiku, jakmile se ten majetek dostane z rukou státu, do soukromých rukou, tak ta naděje, že ho dostanou zpátky, je minimální. Ale jako nevím, co byste, to mi třeba vysvětlíte, jak byste ten problém řešil vy. Jako. Já jsem byl přesvědčen, že řešení křivd minulosti nemůže způsobovat nový problém, že to má doopravdy ta minulost se má zahojit a nemá se stát zdrojem jako budoucích konfliktů. Takže prostě mě bylo... Tak a zkuste tohle říct v německo-izraelském kontextu. Proč to, co platí pro Židy ve vztahu k Němcům, je něco jiného, jak si mezi Čechy a Němci? Proč to? Já si myslím, že... To dvojí metr, přece. Já myslím, že ne, že ten... Za prvý myslím si, že v případě Německa jako k restituci židovského majetku nedošlo, pokud si vzpomínám, nevím o tom, že by docházelo k vyplácení. Já hovořím o tomto argumentu. Pokud si řekneme, že historie je historie a je nutno ji uzavřít a dívejme se dopředu, tak zkuste toto říct v Izraeli. Jako německý politik. To žádný německý politik neudělal a nemohl by to udělat. No nemohl, taky bych řekl, že prostě odpovědnost Němců za holokaust je absolutně nesrovnatelná a je podle mě neférová, když se srovnává s odsunem Němců. Pozor, rozsah toho zločinu je nesrovnatelný, ale nejen odpovědnost, rozsah, tady, ale jako odpovědnost je stejná. Nepočkejte, tak pane Petřino, tak tady je třeba dávat pozor. Tak pane Bože, co pak byl holokaust, co pak vy řeknete, že chování Němců za protektorátu je ekvivalentní k vykořisťování Němců Židy předtím, než se spustil holokaust. No tak jestli máte tuhle koncepci. No prostě ne. No tak pak to nemůžete srovnávat, tak to musíte myslet logicky. Jako. Ten přece existuje příčina naprosto, a následek. Tady vyhnání přišlo po protektorátu. Holokaust přišel potom, co určitá část německých konzervativců, antisemitů, prosadila politiku, která vedla k likvidaci Židů. No tak jestli tohle chcete srovnávat, tak... Ale to je ta slavná teorie příčiny a následku, která je nesmyslná. Hluboce nemorální a já bych ji nikdy bych se nepostavil na tuhletu pozici. To nemusíte, tak mi teďka předveďte, jak by se to řešil.
tak jste český politik, jste prezidentem Havlem, co budete dělat? Zjistíte, že Sudetoněmecký svaz si napsal do svých novin v roce 1991, že přichází doba, aby si začali sepisovat majetky, že bude restituce, co s tím budete dělat? Tak, jak asi víte, v roce 2009 jsem spolu s dalšími dvěma spoluzakladateli se pokusil založit občanské sdružení, které má ve svých stanovách určitý program. A ten program zahrnuje naturální restituce. A asi možná jste si povšimli i toho, že my od toho roku 2009 vedeme právní bitvu s ministerstvem vnitra, které neustále, až pod třetí, odmítlo registraci takového občanského sdružení. Což je velice legrační, protože samozřejmě to, že my si to napíšeme do stanov, ještě vůbec neznamená, že něco takového se stane státní politikou České republiky. No, tak teď by mě zajímalo, jako jak si myslíte, že byste měl úspěch ve volbách jako s tímhle programem. Je tedy důležité, abychom dělali to, co bude mít úspěch ve volbách, nebo to, co si myslíme vnitřně, že je správné a morální? Ale takhle ta otázka přece nestojí. Ta otázka stojí tak, že pokud prostě chcete provést zemi nějakým transformačním procesem, tak to musíte dělat se souhlasem veřejnosti. Vy musíte mít souhlas veřejnosti na to, aby potvrdilo vaši politiku. Já mám nějaký názor a o tom názoru se samozřejmě musíme snažit tu veřejnost přesvědčit, abych získal její souhlas. Protože to je princip demokracie. To přesně tak, to klidně můžete dělat a nikdo vám v tom nebrání. Jestli vám vnitro brání, tak si stěžujte u ústavního soudu. Ale, k tomu jistě dojde, jo? Opakuji, já přece nebudu kompromitovat svoje morální postoje tím, že bych jako politik neuspěl. Já ani nejsem politik a na druhou stranu vám zase na to mohu dodat, že ona ta politika, ze které se vytěsní morálka, to pak dopadneme jako Václav Klaus, který tohle to s velkým úspěchem provedl. No tak to je zase jako na jiné téma, jaký je vztah mezi morálkou a politikou. On prostě žádný přímý vztah tam není, ale to můžu vysvětlit, když tak k nějakému jinému tématu, ale pojďme se vrátit tady. Tak když nechcete říct, jak byste to dělal, tak mi prostě řeknete, jak si myslíte, stručně tedy aspoň vysvětlím, jak to máme v těch stanovách. A v těch stanovách se píše, že soužití mezi českým a německým národem na území dnešní České republiky bylo ku prospěchu obou těchto národů, že považujeme za nerozumné, aby ty tragické události, které se odehrály ve 20. století, znamenaly trvalou roztržku, trvalý konec tohoto vztahu. A že bychom rádi, kdyby nějakým způsobem bylo možno to, co se tady po tolik století udávalo, tak nějak na to navázat, nějakým způsobem v tom pokračovat, i přes to, že to samozřejmě nebude po 70 letech snadné a i přesto, že tady jsou tak silné resentimenty, částečně i vzájemné. A jo, to jaksi v dalším článku potom hovoříme o tom, že nemůžeme akceptovat Benešovy dekrety, nemůžeme akceptovat takzvaný amnestijní zákon z roku 1946, že má přesně to, co vlastně říkal i prezidentský kandidát kníže Schwarzenberg, to znamená, že prezidenta Beneše máme za válečného zločince. A co se týče řešení, tak máme za to, že by měl být jaksi současně se zrušením Benešových dekretů, že by mělo být navráceno české občanství těm osobám, které byly vyhnány, mělo by být nabít tohoto občanství v jejich životním partnerům a dětem. A měly by být provedeny restituce, včetně restitucí naturálních.
toto je program, řekněme, idealistický. Není to program, se kterým by se dalo jít do voleb, nebo jít by se do voleb s tím programem asi dalo, ale nemyslím si, že by to zaznamenalo výrazný volební úspěch. Ale na druhou stranu ta otázka zní trochu jinak. Ta otázka zní, proč není možné, abychom tyto myšlenky svobodně v České republice šířili. Proč jsme byli proto označeni okamžitě za extremisty? Proč byl na můj internetový server, proč tam bylo namontováno zařízení pro odposlech? Proč soud povolil odposlech na základě těchto stanov? Vždyť přece je to názor. Demokracie předpokládá, že tento názor, který my máme, si můžeme šířit. A něco úplně jiného jsou pak ty volby, kde s tímto programem samozřejmě nezískáme většinu. No tak, na to já vám, tak to jsem špatný adresát. Tady si musíte posadit ministra vnitra, nebo já zodpovědného pracovníka vnitra. Já vám na to neodpovím. Já bych vám takové názory nikdy nezakazoval, pane Petřino, jako, ale prostě zase si myslím, že pokud ta debata nemá být debata jakoby besídka z vášní školy, tak bychom se prostě měli držet nějakých reálií. Kdyby do voleb v roce 1990 vstupovalo Občanské fórum s programem restituce sudetoněmeckého majetku, tak vás ubezpečuju, že by KSČ vyhrála volby. Žádné Občanské fórum by tady nevládlo. Ano, máte pravdu. No tak pak jako... Akceptujeme tedy to, že nenávist k sudetským Němcům je potom jednou z hlavních pohonných hmot české politiky. Já bych neřekl, že to je nenávist. Prostě když máte ve společnosti resentimenty a máte tam strach, jako strach je možná dominantnější problém, protože samozřejmě ten sudetoněmecký majetek, který zůstal v provozu, tak jako někdo ho vlastní. Když prostě vy vyhlásíte politický program, že budete zmírňovat křivdy těm sudetským Němcům, a tak tím přece ale automaticky to znamená, že budete dělat křivdy těm lidem, kteří ho dneska vlastní. Jako. Počkejte, moment. Tady jde přece o daleko širší problém. Tady nejde o otázku sudetoněmeckého majetku, ale tady jde o celý koncept té politické změny v roce 1989. To znamená, kam se vrátit. Charta 77 měla poměrně idealistické pojímání, které se rozhodně neomezovalo na to, že ten návrat by měl být k únoru 1948. Nicméně zvítězil politický pragmatismus a byl částečně ve společnosti existoval, částečně byl fabrikován konsenzus, že to nejsprávnější, co se dá udělat, je, že se vytvoří určitá politická restituční tečka tím únorem, 25. únorem 48, před kterou se není možné vrátit. A to se netýká jenom otázky sudetoněmeckého majetku, to se týká otázky šlechtického majetku, to se týká průmyslového majetku, který šel do velké privatizace, aniž by někdo se zabýval otázkou, jestli náhodou v tom roce 1945 na základě znárodňovacího dekretu ten majetek nebyl někomu, řekněme, ukraden, protože to znárodnění sice předpokládalo náhradu, ale ta náhrada nebyla nikdy vyplacena s výjimkou zahraničních subjektů, s výjimkou cizinců. To celé se týká tedy, jak jsem říkal, šlechtického majetku, majetku církví, a v současné době je vlastně jediné, co se podařilo z tohoto konsenzu jaksi odstranit, nebo jediný aspekt, v němž tento konsenzus erodoval, byl církevní majetek na základě toho, co se stalo v loňském a letošním roce. S tím, že samozřejmě asi se shodneme na tom, že to nemuselo být úplně nejšťastnější řešení. No tak pojďme to rozdělit. Nejsem si úplně jistý, jestli budu reagovat na všechno, ale
ten první důležitý moment, a já to neříkám proto, že bych zaujímal nějakou obranářskou pozici, prostě jenom to konstatuju. Na převrat nebyl nikdo připraven. Převrat nebyl proveden tak, že existovaly nějaké koncepty. To, co psala charta, ty tak dokumenty, tak to byly prostě, to byly jako spíš nějaké zbožné koncepční úvahy, ale prostě s reálným politickým programem to nemělo společného absolutně nic. Když teda k tomu převratu došlo, ten režim se zesypal, tak jako jedna z prvních věcí, které byly jasné, je, že se tak jako se dělaly rehabilitace v roce 68, takže se musí pokračovat v rehabilitaci i potom v roce 89, že existuje celá spousta lidí, kteří byli postiženi komunistickým režimem, kulaci jako nejrůznější řemeslníci a tak dál. A teď, když se přijalo se rozhodnutí, že se to nebude přezkoumávat po jednom, ale že se přijme zákon, který provede tu rehabilitaci en bloc, prostě vstoupí se do soudní vlastně moci, do těch rozsudků soudu se vstoupí zákonem. A když se teďka ty rozsudky začaly číst, tak se zjistilo, že mají tři části obvykle. V té první části byl ten rozsudek, že byl ten kulak odsouzen natvrdo k nějakému trestu, protože já nevím, keťasil obilí, no, a většinou to bylo ještě k tomu vymýšlené. Tou druhou částí bylo propadnutí majetku a tou třetí částí byly tzv. Zbytkový tresty. Znamená, že v rámci boje proti komunismu znásilnil tajemníkovi OVKSČ dceru, no tak prostě byl odsouzený za znásilnění dcery, nejenom za to keťasení. Jako. No a tak se prostě rozhodlo, když zrušíme ty rozsudky, že jdou natvrdo do basy, tak máme nechat v platnosti tu konfiskaci majetku, kdyby to byl výsměch, tak by demokratický režim by těm lidem říkal, hejte se, my jsme sice jako zrušili to a víme, že jste byl odsouzený nevinně, no ale prostě komunisti vám sebrali majetek, tak máte smůlu, my vám nic nedáme. Tak to se ovšem udělalo v případě migrantů. Počkejte, nechte mě domluvit. Nicméně, podívejte, já si myslím, že ale hovoříte o ničem jiném, než na to jsem narážel já. Ne, počkejte, To jste po roce 48, já mluvím o tom období 45-48. Ne, počkejte, jste mě nenechal domluvit, nechte mě chvilku domluvit. A takže tohleto, ty o to se začal vést obrovský spor. Klaus to nechtěl, Tříska to nechtěl. Ačkoliv se hlásili k konzervativismu, tak prostě viděli, Tříska razil tezi, komunismus, to bylo něco jako zemětřesení, proti kterému nikdo nebyl pojištěn. Takže teďka prostě to padlo a všecko se musí zamíchat znova v privatizaci. Žádný. No to je jistě, to je postoj, který nemá s konzervativismem nic společného. A tady žádná relevantní konzervativní strana nebyla, kromě určité části ODA, která dnes je soustředěna, řekněme, v těch dvou miniaturních stranách, jako konzervativní strana a Česká koruna česká. No, tady není konzervativismus. No není, no tak je tady, vy ho přehlížíte. Tady je komunistická strana Česká Moravy, která je pravděpodobně konzervativní. Ta je konzervativní, ano, no, ale ta je levicově konzervativní, ale a ta jistě nebude chtít návrat před rok 1948. No a teďka pojďme dál, jako, takže teď vznikl politický spor a teď se hledali kontury, jakým způsobem k tomu problému přistoupit. A máte tam těch ohledů zase jako neurekom. Čili vy musíte prostě začít přemýšlet, koho se to bude týkat. Že jo? Teď si musíte uvědomit, že nemáte pozemkový knihy v pořádku. Že vlastně vy nemáte identifikovaný ten majetek, o který se jedná. Takže prostě nebudete moc udělat jaksi řádnej úředně předvedete úředně jaksi ověřitelný proces, ale budete muset experimentovat. Tak se začaly teďka třídit ty kategorie. Na první věc, která bylo období, tak se hledalo, jako kde se udělá ta čára. A ta čára se řekla tak jako k tomu k znárodňování docházelo jaksi na základě dekretů prezidentských, ale
masově jakoby k tomu došlo až po roce 1948. A kdyby se šlo před rok 1948, pravděpodobně by to mohlo... Počkejte, to snad myslíte vážně? Největší vlna znárodnění byl 1945. Po roce 1948 to už byly ty drobné provozovny. Velké průmyslové podniky se znárodnily v 1945. Ne, to je pravda. Ale to byl... Ale prostě stanovilo se a právě s ohledem k tomu, že otázka sudetských Němců tam hrála naprosto nepopiratelně roli, jako obava z toho, že by restituce majetku před rok 1948 mohla znamenat nějaký legitimní očekávání pro restituce majetku včetně sudetských Němců, tak to vedlo k tomu, že se jako tou základní mezi zvolil rok 1948. Pak se prostě volili jednotlivé skupiny, vyloučili se emigranti. A ty emigranti se nevylučovali z toho, že by prostě existovala nenávist vůči emigrantům. Existovalo se přesně proto, že Klaus a spol. Měli námitku, že ten proces musí být časově ohraničitelný, že je třeba se podívat na to, jak to dopadne, protože pokud prostě bude docházet k procesům, které budou strašně časově náročné, tak to zbrzdí celý transformační proces. Čili ty ohledy jako na to, jak se to dá zmanageovat, tak vedly k tomu určení toho okruhu. A při všech výtkách je třeba říct, že rozsah restitucí v České republice nemá vlastně srovnání s tím, co se po Evropě dělo. Maďaři se například vůbec nerozhodli, že budou restituovat zemědělské poměry. My jsme se k tomu rozhodli a upřímně řečeno, já dneska nevím, jestli to bylo moudré rozhodnutí, protože ten dopad, ta iluze o tom, že se vytvoří rurální společnost, obnoví se katolické hodnoty na českém venkově, byla absolutní pitomost, nic takového se přirozeně nestalo. Tam, kde asi dneska bych byl pro jiný postup, byla právě vazba na emigranty a hlavně na ty emigranty, kteří prostě byli schopni provozovat svoje podniky i venku. To byla nevyužitá příležitost, že místo toho rozkradení těch podniků, tak ty podniky, které mohly mít identifikovatelného vlastníka, tak by byly přirozeně v mnohem lepších rukách, kdyby se dostali do rukou emigrantů, než když to přišlo takovým lidem, jako jsou manažeři Mostecké uhelné, že o tom asi není, o tom není sporu, ale chci prostě říct, že ty... No a co kdyby tedy podniky, já, jak asi víte, zastupuji potomky Jana Antonína Bati, a co kdyby ty průmyslové podniky znárodněné v 45. se dostaly do rukou těchto potomků? Kromě toho, že by to bylo morálně ospravedlnitelné, nebylo by to i ekonomicky efektivní? Bylo opravdu lépe dát to tykačům a spol, abychom tedy jmenovali a zadělali si na žalobu? Já nevím, jestli tykač měl něco společného s Baťovými. To je příklad prostě člověka, kterého já hodnotím jako osobu, která by se neměla v demokratickém systému stát podnikatelem. Ale to je jedno, můžeme jmenovat kohokoliv jiného. Můžeme jich jmenovat hodně. Jako... Ano, velmi dlouho bychom tady jmenovali a už bychom se asi nedostali dál. Ale proč ne tedy potomkům Jana Antonína Bati, kteří měli morální nárok na to, dostat ten majetek zpět? Vy se na to díváte z dnešního hlediska, kdy ta složitá historie se podařila rozplést a udělalo se v tom jako větší jasno, než to bylo. Na začátku to prostě vypadalo tak, že ta druhá, ta kanadská baťovská větev jako dělala vynikající marketing a vlastně jakoby ten problém toho já Bati byl sveden na linii, že jde vlastně o kolaboranta, že jo. A tenkrát o té věci jako vůbec nikdo nic nevěděl, čili Tak vezmeme si jiný příklad.
si kterýkoliv jiný průmyslový podnik. Proč by ti vlastníci, proč by ti potomci těch akcionářů, případně přežívající akcionáři sami, proč by se starali hůř než v úzovkách tykačové? Tam nešlo, tohle to nebyl ten problém. Vy to pořád děláte, jakoby ideologický problém, ten tam nebyl. To byl problém prostě toho, jak ověříte, že ty akcie, jak oni doložejí, že mají ty akcie. Jak doložíte, že ty akcie byly k dispozici. Prostě tam šlo prostě o to, že se zdálo, že to není zúřadovatelný. Ten problém, jak Počkejte, jsem Počkejte, byl... to je nějaký klausismus, co tady tvrdíte. Ne, to ne. Podívejte, v roce 1945 na podzim bylo nařízeno všem akcionářům, že musí registrovat své akcie u živnostenské banky. Ta živnostenská banka přesně věděla, kdo co vlastní, a samozřejmě to dělali proto, aby potom mohli místo, samozřejmě nikoli, aby vyplatili tu náhradu, která byla Benešově dekretu 100/45 přislíbená, ale právě naopak proto, aby věděli, kdo co vlastnil, a po převratu z roce 48 mohli s nás tyhle lidi nějak postihnout. Přiznám se vám bez mučení, že tohle slyším od vás poprvé. O tom jsme v té době, prostě aspoň já teda pochybuju, že někdo jiný, jsme od téhle evidenci neměli nejmenší tušení. A ten hlavní důvod, proč se akciové společnosti vyřadili z tohoto procesu, byl strašně jednoduchý. Nezdálo se, že to je zvládnutelné. V tom nehrály roli ideologické motivy. Ideologický motiv byl jediný. Budeme v rámci zmírňování... Kuponová knížka Volí pravici. To byl jediný ideologický motiv, který zatím byl. To mi nepodsouvejte. My jako OH jsme byli proti kuponové privatizaci. My jsme podporovali přílej vstup zahraničního kapitálu. To byla politika občanského hnutí. Za námi není Mostická uhelná, ale Škoda, Volkswagen, Mladý Boleslavi. To je politika občanského hnutí. Čili my jsme, říkám ještě jednou, to nebylo ideologické přemýšlení. My jsme se rozhodli, že jdeme cestou zmírňování křivd, a prosadili jsme proti Klausovi a proti jeho lidem, jsme prosadili restituce jako způsob privatizace. Že jo? Ale o rozsahu se můžeme bavit, ale ten rozsah byl určený tím, co se zdálo realizovatelný, ničím jiným. Můžeme dneska jako zpětně přemýšlet, kde se tam udělali chyby. Souhlasím, všecko je kritizovatelný, ale nedá se tomu podsouvat nějaký nemorální nebo opovržení k emigraci, nebo já nevím, snaha jako vyvlíci se z minulosti, to tam prostě nebylo. Ale bylo to velmi určující pro ta 90. léta. Víte, pane Žáku, já čím déle studuji to, co se děje tady v téhle zemi, tak tím víc mi připadá, že měli pravdu ti emigranti, kteří se po tom roce 90 vraceli do svých zemí naprosto frustrováni, naprosto zklamání, naprosto naplní deziluzí z toho, co se tady děje. Protože tvrdili, že to, co se tady děje, je vlastně jenom pokračování komunismu jinými prostředky. A to je přesně to, o čem tady vy hovoříte. Tady se neřešila otázka, jak technicky provést to, aby se to komunistické bezpráví, které zcela jistě začalo v roce 45 a nikoli až v roce 48, a jak ho napravit, ale zda ho vůbec napravovat. A výsledkem bylo, že se napravovalo jenom v poměrně malém segmentu případů. Ten malý segment případů byl největší z celé postkomunistické Evropy. Takže se vám to připadá malý, mně to nepřipadá malý. Já říkám, že prostě o tom rozsahu já bych dneska dokonce si troufal říct, že v jistých věcech byl velký. Ale uznávám, že u těch emigrantů zapojení emigrace do velké privatizace by bylo prospěšné, kdyby bylo větší. To je pravda, ale dneska je po bitvě každý generálem. Čili já bych to nepřeceňoval. Já si myslím, že... Počkejte, já bych tady asi připomněl, že tehdy mohli hrát roli i motivy velmi banální. Protože jestliže jste tady měl emigranty, kteří žili v té západní společnosti ve Spojených státech velmi často v Austrálii, v Německu,
dlouhá léta, dlouhá desetiletí. A jestliže by najednou s nimi měli být konfrontováni ti rychlokvašení politici, jako byl Václav Klaus, ono jako rychlokvašený tady byl každý samozřejmě, ale málo kdo ze sebe dělal mistra světa. A kdyby takovýhle mistr světa v uvozovkách měl být najednou konfrontován s někým, kdo skutečně se v té západní společnosti, v té hierarchii dostal relativně vysoko, to by nedopadlo dobře. Takže bylo potřeba ty emigranty demonizovat, bylo potřeba postavit voliče proti ním. No, to je zase vaše konspirační myšlení, pane Pecino. To je prostě naprostý nesmysl. Ten problém těch emigrantů nebyl, protože jakoby Klaus z nich měl strach. Ten problém byl v tom, že je neznala veřejnost. Jako to byl problém emigrantů. A v politice prostě musí hrát roli, jako ten, kdo se dovede sebe prezentovat a dovede veřejnost přesvědčit, a to nejlíp uměl Václav Klaus. Můžeme proti němu mít nejrůznější výhrady, co s tím, s tou politickou mocí, kterou získal, udělal, ale to, že ji uměl získat, tak tomu nemůže upřít ani jeho největší nepřítel. A emigrace v tom nehrála roli žádnou. Jirka Dinsbír dělala z emigrantky, udělala velvyslankyni ve Španělsku, jako zcela bez mindráku. Na druhou stranu je třeba říct, že jsem viděl celou řadu emigrantů, kteří byli buď podvodníci, mimořádně šikovní, anebo byli doopravdy šílenci. Že jo? Takže prostě já jsem si od emigrace sliboval hrozně moc, ale pak jsem zjistil, že místo, aby ti emigranti přinášeli nadhled, uměřenost a zkušenost ze západu, tak oni si přenášeli svoje hloupé osobní války. Jak byla rozhádaná emigrace, tak si to přinášeli zase sem zpátky, jako sociální demokracie, klasický příklad. Či pro mě obrovský zklamání. Možná, že jsme měli chodit s Lucernou po emigraci a snažit se najít rozumný emigranty, ale na to nikdo neměl čas. A že by tam byla otázka nějaký ješitnosti, to se nedá vyloučit, je to prostě možný, ale v tom okolí Občanského fóra, v kterém jsem byl, já to nehrál absolutně žádnou roli. Abychom se přece jenom vrátili zpět k té německé otázce. Vy jste tedy přesvědčen, že možnost, aby byl nějakým způsobem napraveny křivdy vyhnání, a vy mi řeknete, že to žádná křivda nebyla, protože to bylo nutné zlo, na to jsem už připraven a budiš. Nicméně, kdybyste tedy na chvíli přijal to, že tuto událost je potřeba nějakým způsobem napravit, tak podle vás je to vyloučeno, protože v tom roce 1990 si to voliči nepřáli. Tak rozumím tomu dobře, nebo to myslíte nějak jinak? Jestli se o tom... Ne, jako... Politika je ta fráze, že je umění možného. A to je v tomhletom případě jako naprosto jednoznačná záležitost. Prostě skolabuje režim, moc leží na ulici, někdo ji zvedne. A teď s tou mocí musí začít zacházet. A on zachází v rámci jakýsi parametru, který očekává, že to získá souhlas veřejnosti. Nic víc, nic míň. A řekl bych, že ten ohled na veřejnost je projevem demokracie. Jestli je to pro vás projevem populismu, no tak se prostě tady jako budeme lišit. Takže ta moc, základní politické kroky, které dělala bez velkého plánu. A říkám, určitá klíčová rozhodnutí byla doopravdy koncepční. To znamená, máme jít cestou toho, že budeme považovat minulý režim za zemětřesení a vykašleme se na jakýkoliv křivdy, na jejich odstraňování, anebo to vezmeme vážně a budeme se snažit zmírňovat křivdy. Tak Občanský fórum, tenkrát to přinesl do fóra Pavel Rychetský s Dášou Budešovou, protože oni psali ten zákon o soudních rehabilitacích, tak to prostě přinesli ten problém do fóra a nakonec se povedlo po dlouhotrvající diskuzi najít konsenzus nad tím konceptem restitucí, který se posléze začal provádět.
To je, k tomu se nedá už nic dodat. Když se ptáte, jak to udělat s těmi sudetskými Němci, no tak jsou určitý věci z minulosti, které se doopravdy napravit nedají. A tady problém byl strašně... Pardon, objektivně nebo subjektivně? Objektivně. Strašně nenapravíte, nevrátíte k životu mrtvý z koncentráku, prostě to těžko. Ano, objektivně, ale v případě jistě prostě nevrátíme život těm desítkám tisíc Němců, kteří byli během vyhnání zabíti, nebo kteří zemřeli prostě vyčerpáním už na německém území. Taky je nevrátit. Hejte se, já nemám vůbec žádnou chuť zaúčtovávat mrtví, jako to je prostě nesmysl, to se nesmí přistoupit. Pro mě ten postoj je zcela jasný a konzistentně jsem ho držel od začátku. My se musíme na česko-německý vztahy dívat prismatem dnešního konceptu lidských práv. Čili Němci by si měli zpytovat svoje svědomí a dívat se, jak vypadal jejich koncept lidských práv a ochrany důstojnosti člověka od roku 1933 až do roku 1945. A my se musíme dívat na to, co jsme dělali po roce, po květnu 1945, úplně stejným prismatem. To znamená, zločiny, které se tenkrát udělali, byly zločiny, jako jo, čili tam není prostě žádný vyvinění a neexistuje tam příčina a následek. Jako omluva, existuje to jako vysvětlení, ale není to prostě omluvou. Jo. Takže to je, tady si myslím, že to je prostě pro mě zcela jasná záležitost. Otázka je, jestli existovala vůbec byť teoretická možnost, že bychom přistoupili k sudetským Němcům tak, jako přistoupil západní Německo k Izraeli. Že jo? Tak říká znova, je to nesouměřitelná situace, protože právě protože ten řetězec příčina následku, který byly v případě holokaustu úplně jiný než v případě sudetských Němců, vylučuje přímý srovnání. Ale prosím vás, za co ten sudetský Němec, který tady po 27 generací žil, nezajímal se o politiku, obdělával si svoje políčko nebo chodil někam v Železném Brodě do sklárny, jak on může za Hitlera, jak on může za Osvětim? Ne, on za Hitlera ani za Osvětim samozřejmě nemůže, ale nemůže se vyvázat, ale prostě byli jiní jeho soukmenovci, kteří se nestarali o políčko, ale starali se o to, aby tady provozovali režim, který tady vládl během toho protektorátu. A tyhle lidi způsobili to, že prostě on se svezl na principu kolektivní viny, který je samozřejmě zavržení hodný, tak se s tím svezl i ten sudetský Němec. Potom já prostě nepochybuju. Ale teď se bavíme o tom, prostě k tomu došlo, to je danost. Teď se bavíme o tom, co s tím. Tak jak se prostě postavíte k tomu problému? Budete restituovat sudetoněmecký majetek, což je prostě věc, která je společensky naprosto nepřijatelná a absolutně mimo horizont politické přijatelnosti v české společnosti, nejen tenkrát, ale i dneska. Ani dneska by prostě tahle ta situace nebyla no, v žádném případě. Já říkám, že za 20, 30, 50 let už to bude jinak. To bude jinak. To sice bude jinak, ale nebude. Všimněte si toho, jaký krok udělala česká společnost od roku 90. Ono je to dáno asi různými faktory. Nejdůležitější zřejmě bude to, že dospívají generace lidí, kteří nejsou zasaženi komunistickým vzděláním ohledně těchto prostě česko-německých vztahů. Takže dnes se natáčí filmy jako Habermanův Mlýn nebo Krev zmizelého, které bych si nedokázal představit v roce 95. Ne, všecko v pořádku, to je pravda. A právě proto je třeba tahle záležitost, proto jako sám mluvíte o tom a evidentně si uvědomujete, že ten problém je třeba rozložit do času, že není řešitelný. Uvědomte si, že v roce 89 byl sudetoněmecký majetek ve státních rukách. Za 50 let už ve státních rukách z něho nebude ani mě. To znamená, prostě ten čas, když
existovala teoretická možnost, že by se stát mohl pokusit v restituci sudetoněmeckého majetku v roce 90. Tam možnost za 50 let prostě nebude. Ten majetek nebude sudetoněmecký, ale bude prostě v rukách jiných soukromých oprávněných vlastníků. Takže prostě určitý věci se řešit nedají. A sám uznáváte, že v roce, nebo doufám, že uznáváte, že v roce 90 politický program vlády, aby se restituoval sudetoněmecký majetek, byla absurdita, naprostá absurdita. Může se mi to nelíbit, můžu to hodnotit z morálních hledisek, jak chci, ale prostě řešitelný to není. Ale tím pak akceptujete ten základní komunistický legitimizační axiom, že je potřeba ochránit Čechy před Němci. Vy z těch Němců máte to strašidlo, které je velmi užitečné v politice, ale neodpovídá to realitě. Ale vůbec z něho nemám žádný strašidlo. Jako já se musím snažit, a taky jsem se o to vlastně snažil celý těch 20 let, aby se ten dějinej resentiment, protože jsem se sudetoněmecké otázce věnoval, aby se prostě hledala cesta ke smíření mezi Čechy a sudetskými Němci. A ta cesta je trnitá, je dlouhá, podle mýho názoru nese ovoce, ale nevede k ní cesta přes zrušení, přes restituci sudetoněmeckého majetku. Nevede a nepovede. Proč? Prostě. Protože to je mimo možnost udělat. To není odpověď, která by měla vnitřní logiku. A proč ne? Tak vy prostě taky musíte, jako jak chcete, co chcete navracet, tak buď to chcete navracet, to dneska nemůžete, protože ten majetek už neexistuje, jako sudetoněmecký, ten majetek jiných osob, a jako konzervativec musíte vlastnická práva ctít. Aspoň doufám, že je ctíte, to znamená, ty noví vlastníci jsou reální vlastníci toho majetku. No, z právního hlediska se na to mohu dívat i tak, že oni se vlastníky nikdy nestali. No, to můžete podle mého názoru dost obtížně, no, ale když chcete, to je vaše... Pokud znali právní osud toho majetku, tak se právě nikdy nestali vlastníky, tak věděli, že je to ukradená věc. No to... A jediné, na co mají nárok, je náhrada za to, že jim byl domněle prodán, případně jiným způsobem. Pane Pecino, pojďme se dohodnout. Jako, já se tyhle ty diskuzi, já ji považuji za absolutně neproduktivní. Jako rozumíte, to je prostě kdybychom seděli na lavice v Bohnicích, tak bych si dovedl představit, že v tom budeme pokračovat, ale tohle to opravdu nemá cenu. Já jsem člověk, politolog a teoretik a bývalý politik, který se snaží přemýšlet tak, aby to přemýšlení bylo přeložitelné do nějakých reálných politických kroků. Vy prostě máte touhu založit občanské sdružení, který si vyhlásí program, ze kterého bude dokonce ministerstvo vnitra na větvi. To je vaše zřejmě jako určitý typ vaší zábavy, já vám ho neberu, jako, ale prostě to není moje parketa. Já tuhle ambici nemám. Dobře. Pojďme se bavit. Mně se tedy, ano, já uznávám, nebo je, tak to neuznávám, já chápu váš postoj, připadá mi ale, že není příliš slučitelný s určitými morálními principy. To tak bývá, jako podle mýho názoru morálka se do politiky má dostávat nepřímo. Vztah morálky a politiky je vztah jakýhosi druhého řádu nastavování pravidel vůči tomu praktickému provozu. Morální principy hledám v tom, jak se budou definovat ústavní pravidla hry, jak se definuje dělba moci, jak se definuje participace lidí na provozu toho systému, na fungování justice. Podívejte, vy tady vycházíte z určitých, řekněme, teorií nebo z určitých učebnic, které se zabývají společností, v níž nikdy nedošlo k tomu, co tady řešíme třeba ve vztahu k sudetským Němcům a k sudetoněmeckému majetku.
Pokud hovoříme třeba o Spojených státech. Spojené státy se vážně zabývají otázkou, co s tím, že tam žila určitá populace jaksi domorodého obyvatelstva a co s tím, že ta populace domorodého obyvatelstva byla zbavena svých práv. To se v Americe velmi vážně řeší. A vy tady odmítáte se zabývat otázkou, že tady žila nějaká domorodá nebo prostě autochtonní populace sudetských Němců. No tak podívejte se, jako v čem je, já zase ty vaše otázky upřímně řečeno moc nerozumím. Já si myslím, že úkolem politika a politiky je nastavit takový poměry, aby ten vztah se mohl zbavit těch minulých resentimentů a převést do roviny jaksi, do roviny ne zapomnění, ale prostě usmíření. A k tomu nevede cesta jenom přes restituce. Já si myslím, že na této cestě se udělá obrovský kus práce a docela bych si fandil, že jsem se na tom sám taky podílel. Jako. Ale výsledkem byly prezidentské volby, kde vytažení německé karty znamenalo možná 10% hlasů. Možná vytažení německé karty znamenalo jenom to, že kandidát Schwarzenberg je trdlo. To neznamenalo vůbec nic jiného. Jako. Ale já oceňuji to, že on upřednostnil morální postoj před pragmatismem. Vy to můžete oceňovat, ale jako podívejte se, člověk jako je, pokud někdo, rakouské noviny psali, že reakce Schwarzenberga na moderátorovou otázku svědčí o tom, že on tím prezidentem být nechtěl. Jako jo, jednoznačně to považují za absolutní pitomost. Jako já si nedovedu představit, co k tomu vedlo. Zřejmě v tom štábu vůbec nenacvičovali. Ten štáb prostě nepřipravoval Schwarzenberga na to, jak na tu situaci má reagovat. A pak se nestačili divit a zírali na to jeho odpovědi. Kdyby Schwarzenberg konstatoval to, co má být jediná podle mě reakce politika, který se uchází o veřejný úřad, je, že řekne degret a chování Čechů vůči Němcům po válce je morálně může říct zavržení hodné, to je úplně jedno. Ale ta situace nastolila právní poměry a ty právní poměry jsou nedotknutelné. To je stanovisko českého politika, který je hájitelný před českou veřejností. A kdyby to Schwarzenberg řekl, tak žádná sudetoněmecká otázka nevznikla. Máte naprostou pravdu, ale on to neřekl, protože v tu chvíli zřejmě pocítil, že je pro něho důležitější chovat se tak, aby sám pocitoval, že jedná morálně. Čili jistě je to dilema, o kterém jsme tady hovořili několikrát, mezi reálnou politikou a tím, co je pocitováno jako morálka. Nechci hovořit o morálce objektivně, protože ta morálka má samozřejmě daleko silnější subjektivní složku, ale já toto naprosto chápu. Můžete tvrdit, že to bylo proto, že Schwarzenberg nechtěl být prezidentem, ale to nemá... Já to netvrdím. To prostě nemá logiku. Proč by do toho šel? No právě. Tak proč do toho šel, když si neumí nachystat odpověď, která je. Přece je v politice, tak pak se musí prostě řídit parametry té politiky. To je prostě asi stejně chytrý, jako když někdo chce, já nevím, hrát fotbal a trénuje při tom golf, jako jo. Tak já si musím vybrat, jako co vlastně chci. A když chci dělat politiku a chci být zvolený českým prezidentem, tak musím být schopen za v jedné větě, ve dvou větách prostě sformulovat stanovisko, které je přesné. No, pane Žáku, já vidím, že kdybyste byl poradcem toho mistra Jana Husa, tak by ho nikdy neupájeli. Jako, no, věříte, že já si prostě, vidíte, to jste úplně... Kápl přesně na hlavu. Psal jsem esej a nezveřejnil jsem ji, kde kritizuju Kosíku v těch z roku 68 o Husovi. Já si opravdu myslím, že Hus je do značné míry neštěstí.
českého vnímání politiky. Právě proto, že prostě tenhle ten absolutní nárok, který pak lidi jako vy na tu politiku kladou, vede k tomu, že to tu politiku ničí. Ne v tom smyslu, že to je nerealistický, ale v tom, že to prostě vlastně dehonestuje praktický politiky. Rozumíte, ten váš názor má v obrácenou minci. Jestli prostě tohleto je nemorální podle vás, tak pak ty lidi, kteří tu politiku dělají, jsou taky nemorální. A to je prostě nesmysl, to je křivda celý řadě těch politiků, který politiku dneska provozujou. A to vyčítám i Masarykovi. Masarykův absolutní nárok na politiku ve srovnání s tím pitomým provozem té první republiky vedl k tomu, že lidi opovrhovali politickýma partajema a po protektorátu se k tomu vlastně nikdo nechtěl vrátit. My jsme vydláždili cestu k komunistickému převzetí moci taky právě tím, jak jsme dneska všichni vzpomínají na první republiku jako na oázu demokracie. Všichni ne. No tak jako všichni ne, ale... To je jakási státní ideologie, ale klidně to tak říkejte. Já vás jenom koriguji, že všichni, zdaleka ne všichni. Tak dobře, tak jistě prostě... jste četl Emanuela Rádla a už tehdy si o té demokracii myslel své. No ale Rádl nebyl kritik první republiky. Rádl byl kritik Masarykova konceptu, on prostě radil, on razil, že bychom měli převzít britský model smluvní teorie demokracie, což měl naprostou pravdu, jako Rádla mám doopravdy rád, ale protože jsme trochu odbočili. Ne, je třeba si uvědomit, že... Zatím upalujeme Husa, takže Husa, Hus odvolat. No, odvolat... Tam je dále vždycky jako mnohem víc možností, než odvolat. Se prostě musíte se, když se chcete chovat politicky, tak musíte dávat pozor na to, jak si, co vám, s čím můžete uspět, jako kde můžete někoho přesvědčit. Někdy to možná vůbec nejde a pak je ta vaše oběť jako naprosto správná a potřebná. Ale obvykle ty situace takhle vyhrocené nejsou a existuje způsob, jak dosáhnout toho, co chcete. Chtěl napravovat církev. V pořádku. Ale otázka je, jestli způsob, jaký si k tomu zvolil a argumentace, zejména argumentace, jakou ho ten Kosík obhajuje, protože ten Kosík ho obhajuje pochopitelně v kontextu roku 68. To znamená k výzvě k určitý absolutní postoji jako vůči tomu prostředí, v kterém bylo tenkrát Československo zasazený. To byla podle mě nezodpovědnost, no ale to bychom se dostali takhle, do jiný. Pane Žáku, já bych jenom tady chtěl podotknout, že ono to není tak, že já bych s vámi v této otázce nějak tak kategoricky hrubě nesouhlasil. Já s vámi víceméně souhlasím. Ale je to otázka míry. Je to otázka meze. A u toho Schwarzenberga si dokážu představit, že on byl pro tu reálnou politiku a ostatně i jeho politika na ministerstvu zahraničí, to byl reál politik jako naprosto, jak má být, naprosto německého, rakouského ražení. Tam nebyly žádné výstřely, výstřednosti a výstřelky. Ale v té prezidentské volbě já si dokážu představit, že už tam byla určitá hladina, určitá mez, na kterou on si řekl, tohle já už udělat nemůžu, to už bych se večer nemohl podívat do zrcadla. Myslím, a udělal, co udělal. Řekl bych, že se mýlíte. Jako možná, že byste mohl... Zkuste si zjistit... Museli bychom tady mít Schwarzenberga. A můžete se zeptat jeho manželky, jako co jí večer říkal. Podle mýho názoru on v té televizi absolutně zazmatkoval. Prostě kdyby... Já nevím... Možná znáte tu příhodu z války o Filipíny, kdy tam nějaký generál Dyer vydal rozkaz, že se zastřelí každý Filipínec, který je starší než 14 let,
protože prostě každý starší než 14 let je zrádce, který poškozuje americký zájmy. Já nevím, jak to tenkrát, jestli opravdu nějaký ty děcka postřílil, a je to pravděpodobný, že jo. A on byl posléze nějak, psali o něm Hearstovy noviny oslavné články. Ale kdyby americký prezident prostě vystoupil v rámci prezidentské kampaně a řekl, že takový, nebo že Ronald, nebo že Nixon by měli třet válečný soud za válku ve Vietnamu, což prostě podle mýho názoru je pravděpodobně opodstatněnější než v případě toho Beneše. Jako, tak myslíte si, že by ho zvolili americkým prezidentem? Já jsem si jist, pane Pecino, že by ho nezvolili ani do obecní rady. Jako. Takže prostě člověk musí opravdu, když chce tu politiku brát vážně, tak musí přijmout to omezení, které ta politika klade. No, Pokud to přijmout nechce. Beneš byl válečný zločinec, kdežto Nixon byl pouhý podvodník. Tam je dost velký rozdíl. No tak. Nixon poslal někoho, aby získal kompromitující materiál na svého politického protivníka, kdežto Beneš odpovídá za smrt desítek tisíc nevinných lidí. A myslíte si, že vraždění těch lidí ve Vietnamu je taky jako, to je prostě, to jsou nějaký Vietnamci, nad těma zavřeme vodu. Jako, to jsem neřekl. No já vím, že ne, ale tak prostě tam nejde jenom o aféru Watergate, přece ty lidi se podíleli na provozování války. Takže to nejde taky nad tím jenom mávnout rukou. Já chci říct jednoduchou tezi, říkám ji už po druhý. Kdo chce dělat politiku vážně, musí přijmout omezení, které ta politika na člověka klade. Pokud se předvádět morální postoje, tak se má buď stát farářem nebo kazatelem, nebo si založit občanské sdružení, ale nemá se plést do politiky. A já nevím, já už bych skončil, já už nemůžu mluvit skoro vůbec. Já si myslím, že jsme vyčerpali téma. Jo, tak fajn, díky. I jsme si vyčerpali navzájem, ono v této teplotě, já tady se cítím velmi tupý, nevím, jak vy. Taky. To je, ale i tak samozřejmě, jo, ty zajímavé věci člověka potom napadnou 5 minut po skončení příslušného natáčení, to je známá věc.